Cože? Zapnul si vysílání. Živé vysílání? No. Vysílání. Tak to najdu první, vole. Já nechci být první. Když tady tak, je taková hnusná zatáčka zrovna. Já jsem na tobě posvítilý. Kuna, proč se slyším? No, já se taky slyším dvakrát. Já za to vezmu tak, že mě neuvidíš. Ty už zase má na reprákách. Já ne. Asi Václav. Já to na reprákách. Nevím, Mišáko, ať z toho živýho vysílání ujedu. Já tě furt vidím. Já vím, snažím se. Nezapomeň, máme asi stejný tahač. Já vím. Teď si to nedá vzít před sebe, jo, dá? Ne, nedá. Teď, jo, dá? Akorát tam bych musel po té silnici. Ale pro mě se teď momentálně nic nedá, protože jsem přesně před Mišákem. Ale to je zložení, víš jak. I kdyby tam ten ostrovek nebyl ani na tom kruháku, ale tak kašli tam nemůžu to. Kašli na to, uvidíme jim. To nevadí, mají skány, já jim, že to nemůžu. Že to nejede. Ten man prostě letí jako ďábel, nádherně sedí v zatáčkách prostě všechno. To má všechno ten kamion. A dokonce je velký čelní sklo, nádherně vidíš. To je to, aby bylo vidět, jaký tomu tím blb to řídí. No. Jak to je u takovýho toho auta, jak se jmenuje, to je špejka. Multipla. Jo. To jsem měl taky. Hej, kurva. Hej, vajíčka se rozbili tady. To... Ale ty schány je tady, schoďte do řeky, jo, prosím tě, jo. To je strašný. Já tady mám ještě jedno místo, tak já tě klidně vezmu tam, ano. Jste už skromný. Jo, do toho, do návěsu. Co to tady za temelín, ty vole, francouzský. To být elektrárna. Počkáme. Hej, moře, na co je elektrárna? Musíte zapomenout, že tady mám 22 tuny, jo, takže... Tak pojedeš první. No, kolika tě první má 20. A, nepotřebuješ. Já bych tam netrafil do toho Lyonu nebo kamery. Myslím, že to tam můžeš nastavit. Stejně bych tam netrafil ani podle té navigace už. Ty, jak to má pomalý blinkry. Ano. Já jsem si vzal blbou palubovku, já tady nemám navigačku. Tak co je moře, takže... Jsem tam postavit doprostřed celnice. Chudáš Pokémon. Jeď, jeď. Tak jeďte. Ne, Mišáku, ty jedeš, ne? Já jdu za tebou. Ne. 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 Jeď. Ty seš posel najednou. Kša. Ne, on pojede za mnou, ode mě na. A tohle to si natoč taky, bo, jak se teďka přehřetím návěsím do té škarpy. To si nenatočíš, viď? To jsem na to, ve zpětnech to bude. No, ty prase jedno. Já vím, to jsem udělal schválně. Co to bylo? Co? To... To je smrtelná nejmoc rýmička, víš? Jaha. Ty vole. Mě vypad motor, vole, a hned mi to píše 15 sekund, nebo mě to kýkne. Jo. Nesvítíš. Tak moře, kde jste? Já bych jel, víte, ale... Moři. Mám před sebou streamera, tak nejedu. Už ne, že? Nah, trošku jsi zdrhal. Já ho mám za sebou, sakra, musím zdrhat. Tak teďka nemám kam zdrhat. Vy jste posraný. I když těho bych mohl využít, že jo? Rychlý vložení a už nepojede za mnou. Ale... Ale já taky ne. Už to tak nelaguje. No, to je fakt. Tak dej alt tab, viď? Tak já uhnu, že já mám volant. No, a já mám odstup. A to taky. On se z ní vysekal, ne. Ale... Ne, jako někteří, kteří si nedodržují odstup a pak si stěžují, že je nabourali v konvu. Vole, co to tady stojí za brzdu? Čeká. Ty králo. Že mi to tady ukazuje, vole. Rovně. Já jsem kolegiální na rozdíl od tebe. To Mišáku, co se ti zatím víc líbí, man nebo Scania? Z toho Scania moc nepamatuju, víš teďka, takže nemůžu říct, ale jako není špatný ten man. Já jsem s ním hele, když si vajíčko se vysekalo. Kluci, vajíčko, mrtvý. Jo. Na silnici tady. Je, hele, to bude hezký záběr na stream.
Já už jsem dlouho nejezdil, je to vidět. Jak se můžeš vysekat na rovině, mi vysvětli. Protože jsem toho nejezdil, víš. Já se ukážu vysekat. To je moje specialita. On se vyseká, i když stojí. Jo. Stojí, najednou foukne vítr, vole, je na boku. Ale povedlo přeletit 5 lidí. Konvoj. Za někým jsem jel, on se lagnul a dal mi takovou pecku, že jsem odletěl vzduchem a přeletěl jsem 5 lidí za mnou. A nahulil jsem to přímo do Tomína. Kam tě to portuje teda? A kam vyjedete na to přesně? Kolem Saint Laurent teďka, jakoby. No a pak Lyon. Tam není vidět. Dál to nevidím. Jo, tak já jedu z Le Mans, takže to vezmu po dálnici dolů. Na Lyon to vezmu. No tak se potkáme tak asi se v Lyonu. Sedím v Lyonu. Takže já jedu, no? Jo. Valto. Valto, ale bacha, máš za sebou myšáka. A on si koupil kameru za okno. Já takový jenom tu hlídací, víš, kdyby do mě někdo napálil. Jo? Máš mi vzadu? Ne. To je dobře. Tak jsem tady zase. Jo? Zase. Živáku, pošleště prosím tě mod na 750 na mana. To je na všechny. Na desku je Napiš si normálně do workshopu na Steamu 750 for all tracks a je to hnedka to první, to oranžovo-fialová ikona to je. Kuči, tady nějaká divná silnice, jo? Bacha. Na desku je to odkaz. A to, jak to tam funguje? To tam akorát vždycky v tuningu na motor nastavím? Ne, právě že ne, musíš to koupit v singlu a nesmíš dělat nic s motorem. Musíš to koupit v singlu a nic s motorem. Jo, jestli, ale tak já to zapnu vlastně single. A budu muset jít do prodejce tahačů. No. Prodejcovi. No. A tam budou všechny ze 750. Jo. Jinak myšláku. To je paráda. Až se pojede do konvoje, bude se to furt muset jezdit jenom s DAFem. Já nevím. Tím, co bylo že já jsem se ho jaksi zbavil. Co to seš rychlej, vole? Moře, ukradli. Ne, já nevím, jako nechci kecat, ale třeba to bude tak, že jednou se pojede konvoj se Scaniema, jednou se pojede třeba s manama, pokud nebude mít extra někdo proti, jednou se pojede s povolenýma tahačama, jednou se pojede s DAFama. Tě chci říct, že když budu mít extra něco proti DAFům a Scaniem, tak nemusím jet, já, nebo se to nepojede vůbec, nebo jako... No, to nevím, jak by jako no. To... No tak jako ne, hele, to přežiješ, ne? Já jsem ptám. No, já jsem říkal, že bych to jednou i přežil, ale no. Musel bych se zase koupit, víš? No tak si ho koupíš, no. A to bude. Bude si tě prášit na něj. Bude. Bože, já si ho nechal. Stejně jako teď na MP3-kovýho Mercedesa a na Magnuma. Mně to je úplně jedno, já mám, ty vole, kolik ale pady do mě, víš? Ne. Doleva. Doleva. Ne, doprava. Otočte se do protisměru. No, dolevo. Hej, to mě dneska, já jsem doma jel dneska, tady v Eurotrackách. A navigace mi normálně tady napsal v Eurotrackách, že hledá trasu. Jo. To má skrinovaný normálně, vole. A to jsem pak pošel. Mostiku. A? Spiderman je nejlepší z nich. Cože? TGXXXL. Nebo který ten typ je nejlepší? No, ale já jezdím tady s XXL. Já jsem si dal ten poslední. No to je XXL. Protože tady XXL je nejlepší. Protože mám vzadu spoiler, víš? Ale v reálu je lepší XLX. Je to víc praktický, tady to XXL je tak vysoký, že pro lidi, kteří mají méně 170 cm, tak nedošáhnou na horní poličky. No, ale fakt, já se nedělám prdel. Ty vole. Tak to si děláte prdel, ne? Co? Ty píčo. No tak, ty jsi mi tam vyjel, až mi z toho chcípl motor. To a tebe to tak blízko? No, ale já jsem nenaboural jako. Ale to, víš, ty jsi jel za Pokémonem, tak já jsem si najížděl doleva a ty strany dostřihnul doleva, tak jsem musel úplně doprava na ty závory, vole. Já, sorry, hele, on co bude? To si dělá prdel, ne, ze mě. Počkej jako půl. Jo, všechno.
mě. Tak ho pust. Ty na koho troubíš ty dino? Ty pozdrav na něj ty vole, na no, tebe ne, nic, na tebe ho. Nenapíše. Ani nenapíše thanks, že neodletěl až vole do Anglie, kdyby ho někdo naboural. Ty mě ty pro nás lidi nějaká ruská popelnice. Jo, počkej tady a pust ho, šup ho tam. Myšlenku vyšiku, jsem v prdeli. Já mám zaplejit to DLCčko, teda to, no, ten mod na ty naše návisy. Ty cisterny oranžový a ještě jsem ani na jednu narazil. Musíš singlu. Já narazím na oranžovou, ale s nápisem. Musíš v singlu. No, to jako musíš právě to funguje v singlu akorát, ten mod. Jo, takhle. V singlu si vezmeš a do modňáku už se ti aktivuje oranžová. Tak musíš si to v singlu nabrat, naložit, uložit a pak s tím jedeš akorát. Aha, aha, aha. Ty vole, mi skáčou ty kilometry, jsme máme 9, už tam 14, tak co to je moře? Ty moře, já mám 320. Jsem si nastavil mapu a pořádu víc a víc. To je správně, ne? Ještě já to asi písnu do toho Lyonu akorát, hele. Tak to, tak zastav a otoč to a co uvěř, ať to bude ubývat. Jak to někdo říkal tady, já nevím, kdo to říkal, ale že prej mu dispečer volal, že mu nějak ubíhá rychle nafta, ne, v kamionu. No. A nevím, jestli to bylo tady. No a on na něj dispečer, že mu to nějak rychle utíká, ne, a řidič na něj, že no, tak když pojedu pospat, kolik mi bude přibývat, ne, zase. Textura mi ujízdí? Textura má 160 na tachách. A máš 18 tun, jo? No, mám 18 tun. Je divný, vole. Ne, není, to je man. To mám 12. To máš se. A jde 156. 156. Ty máš taky manuál myšáku, ne? No. Já tam 166, tady to je tiskopce. 167, 168, 170. Máš 12, nebo 12, no. No, já taky. No. Chyba, když se konečně rozjedu, tak tam je mítná brána. Kde je problém, ty? To nevím, ale jde mi to líp. Máš Schwarzmillera? Hej, máš? Myslíš, že to má jako vliv? A jo, tak když mi to jede rychleji, a mám víc naloženo jak ty, tak kde by bylo jinde jako? Ale Mercedesem, ty vesí vetou, tak ne. No, já ale ze všim táhám Schwarzmillery, že jo? Já nikdy nejezdím nic jinýho, já jezdím jenom Schwarzmillery na věsi. S Ivetou jsem dal 184. To jsem Pokémonovi posílal to video, ne? Jak jsme měli před závody. 180 jsem tam měl nějakých a něco. Prostě, že kolik ti to jede? Někdo tam, že 165, mám Scaniu, ne? Někdo nedoženete. A já mám Iveko, mám tam 180. Pro mě, jo? Já, a pro mě. Bude tady mít to, tak já tady na vás počkám. Než já tam dojedu k vám, to bych chtěl vytrhla. Ale to máme 200 kláků do Lyonu. No, a tak 500. Moře, ty vole, tady projel. To je co? A to by si to myšel jako nějak seká, ty vole. Protože nahrávám. Občas skáče, no. No, vysílám, tak. A no. Proč máš ty oči z kabiny venku? Tak to bych měl asi mluvit trochu slušně. A tak tady v těch křižovatce se nevyznám, ale asi to bude tady doprava. Možná jsem to trefil. Asi jo. To je strašně debil nějaký stan křižovat. No. Mě to ukazuje, jestli mám vrátit, no. Je to chcíplo na mé do kopce, hele, konovej.
A máš Schwarzmillery, no prosím, tam budeš mít samý textury teďka, ale poky. Máme kde? Textury jde proti nám. A proč on nemá Schwarzmillery? Ne. Aha. No, tak jsem neviděl textury, vole, jo? Neviděl. Textura! Ty píčo, nelží mi to. Ty, už to mám 1700 km, ty píčo. Mosiku. No? Máš tam boční obložení. Cože? Máš tam to boční obložení. Jo, ale moc se mi nelíbí. Mně se taky to právě nelíbí. Mně se tam nelíbí, jak na tom boku jsou ty vejfuky udělané. No. Jak bych se tam nechal. Au. A, ale já ho to stejně mám kvůli tomu paintjobu, jako aby to bylo kompletní takový, tak to přežiju. Já se na to stejně zvenku nekoukám, vidím, to je jedno. Jsem říkal, že i kdyby ten man byl růžový, tak mi to je úplně jedno, vole. I když ta růžová se mi možná líbí více jak ta oranžová. To je ty dobrý příklad. Ale prostě víš, ať to má jakoukoliv barvu, tak mi to je jedno. Prostě hlavně, že řídím mana, že můžu jezdit na manovi. Ještě 140 kg. Či kde máme toho Pokyho? A nikdy je za náma. Snad. Já jsem chtěl odmontovat tu závodu tam. To jsi to jí naboural, ne? Jo. 151 jsem tam měl. No jo. Ne, 151, 51 km. No, já jsem si říkal. Zatím můžeš přijet vedle mě Myšáko, můžeme si udělat takový hezký video s manama. Když já světlejší oranžovou, tak to já si budu se dohladit. Já ji nikdy netrefím prostě. Já si vždycky tak půl hodiny hraju, že si vezmu návěs oranžový a půl hodiny hladím bahu. To je jak to daleko. A, textura. Dívám se na nás, jo, takže nevidím dopředu. Ty vole, no tak to mám. Dopředu ani nepotřebuješ. Je tam rovina, jo? Jo. No pojď vedle mě, jsi si to ne. Já nechci, já se ti bojím. Bu, piče. Ty vole, já se tady vlítnu ty škarpy, do prdele. Ale oni jak jsou ty nadměry jakoby s těma autama, jak jezdí. Ale zlomený na čo? Zlomená tak. Tak ty on nějaký jde do Munťáku, jo. Který snad jeden z nich jde do Munťáku. No nevím, který je tam něco, co je na návěsu, na kterém jsou ty starý nadměry tady. Tak to je ten zelený, taková ta zelená, taky to zelený téčko, jo. Jestli víš, co myslím. S těma červenýma špuntama. No asi právě myslím, jestli to nejsou ty pneumatiky. Ty jsou takový malý. Možná. No já vím, že právě... Na tom manu lidi jde do prostředku raven. Že právě jenom jeden deklo. A už můžete jet, já už jsem se z toho vymotal. Ale mi to vzpůsob. Sice to mám trošku rozmlácený, ale... Víš co, Myšáku, tam jak je ta škarpa? Tak já jsem nedával pozor a vyjel jsem do škarpy. No a před mnou byla značka, tak jsem do ní musel zajet celý, protože to bych nestihl vytočit ven. No a pak už jsem byl jasný, že jo. Aby to už bylo, to už bylo buď se vysekám hodně nebo málo. Tak já nevím. To prdele. Říkal takam. Tak si vyber, víš? Ale tak já už jsem v Lyonu. To jako 90%, tak co chceš. Ty jsi tomu dal, jo? No, tak to doprava doleva, vyber si, vole. Ano, rovně, tak rovně. Ty jsi to sám viděl. A kde je galík? No a ještě tak 200 kiláků. Já jsem aspoň upravil přední kola. Mně si ty přední kola od Rávenu vůbec nelíbí, nevím proč. Já jsem si tam dal jiný. No, co chudák. Ty říkal diesel? Promiň. No možná, že tady nejde do prostředku ten pták letkovej. Aha. Na tom manu. Nejde no, na mana. Ten pták. Já si jenom na kraj místo značek, mi to je jedno. To já tam prostě ale musím mít ty svítící ptáky. No co trefil teď to lepší oranžovou. Stačí, že jeden svítící pták bude sedět za volantem.
No, tak svítící ne, no právě. Ach, to mi. Ne, svítící. Ale, myžáku, stojím. Stojíte, ne. Teď ne. Je mi někdo radost, já si můj rozsáhnu. Co to ani neříkají, vole. Že? Hned za rohem. Co? Ne, že si můj rusáka, to ani neříkej, vole. Cože to? Ne, já ne. Že jsem Jonu říkám. Jo. No ne, že jsem, tady napál do rusáka, který no, vyjel do protisměru, no. Aha. Ale napál jsem ho přímo. Jakože nechtěně, nebo schválně? No, jakože nechtěně, protože to bylo v zatáčce, já jsem měl normálně a on mi tam vlítnul do protisměru. Ale tak, já jedu dál, on se tam položil na bok, tak. Chudák. Hej, hello Pokémon. Nipak, jaju. Jak se máš? Nikdy ho neřekl. Tak, jdi do piči. A vy končíte teda? Vy počkáte na toho, na Galinka. Jdi do píp, píp, píp. Jdi do píp, píp. Dneska tady... Já, no, tady jsi den dodal dneska mladou, ne? A já jsem se zrovna tak nějak vybůral. A říkám, do Pikachu. A ona začala, že Pikachu, a já jsem začal, že Pokémon. No, nevím, jestli jsem to. Vole, že mi jde drobou. Je, já jsem si chtěl to. Poupku. Ale tak trubičky, tak. Já jedu teda. Počkej na mě, já pojedu ještě. A na mě nepočkáš. Jo. No, počkáme. Myšáku, jak to máš do Lyonu ještě? Jo, já to musím vyložit. Vídej Galík, už tady seš, 28. Tak jak kouknu na zakázky, vy to máte na jich Itálie, jste říkali, jo? Já to mám do Torina, budu končit, kluci, já půjdu spát. Okay. Já to mám do Roma. Ty vole, ale ten Raven se do toho má nahodí jak prase. No nic, panové, já si jdu přehodit 6x4. Tady tuto bych neutáhl ze 4x2. A co vezeš? Já nevím. Aha. Je to veliký. No, tady někdo s bílým manem. S bílou popelnicí, kde? Nevím. 6x4 má, viď? Jež, to jsem si nevšiml. No, no, já myslím, že jo. To je strašně arrogantní blbec. Teď přijde do servisu. Tak co tady nacvičil s tím Skaniem, tyjo? Blokaci vězdy nacvičil. To černá Skanie nevypadá špatně. Tak já si jdu pro tu zakázku. Možná to i vyjedu z té firmy. To ještě nevím. Vzal jsi doufám na dně. No vzal, já tady nic jiného nemám. Takže nabídka... Upsala. Nabídka, Rom. Všechno skandinávka zatím. Kam si to mám brát, jo, někam Řím, že? No. Milano, Genova. Je to velký a bílý, to co vezu. Tak ani jedna Itálie, jedině je to Milano, nebo Genovu dám. No, to bude lepší. To je parádní téma. Je to změna. Aspoň pro nás. Tady ten blázer to jezdí každý den, ty vole, a se mu to nestačí. Nestačí.
Pokémone, co to pak, co pak to máš za pinžel? Co tě do toho, vole? Co tě do toho? Ten dostal volání. A mě řekneš to samý? Jo. Pokémone, co to máš za pinžel? Co tě do toho, vole? Co to máš za pinžel? Jdi do pít. Co dívej, vole? Co to je za pinžel? Běž do pí. Cože Pokémone? Co dívej, nebo černý, nebo to tam... Co? Kde? No já vidím černý, nebo šedivou barvu má. Kde? Já? No, na Manovi. Já mám oranžovou černou. No, já vidím šedivou. A tady někde mám bílé. Počkej, já bílou, ty máš bílou. Ty máš taky bílou. Já mám Ravena oranžovou černou. A já vidím bílou, vole. No, no tady mám letí jak šutr. Počkej, ty nemáš Ravena? Nemám. Tak šup do Dafa. Jo, no. Asi tak. Ale já jsem tady dneska nový, já nevím, jak to tady chodí. Tak to máš jediný štěstí, tak zítra, jo? Do Dafa. Ne, ne. Ale ty jsi ten novej, co přišel z toho Pokémonu. Ne, já jsem byl v ČSAD. A byli hodný. Ty jsi jezdil autobusem. Jo. Tak kde jste? Já u servisu. Tak já jsem jakoby na výjezdu z města. Doufám, že ten výjezd měl správným směrem, otáčet se tady s tím nehodlám. Bo. A 43? Ty vole, Pokémone, kam to jedeš? Vy jste mě teda teďka pěkně nasrali. To celý musím obět, vole. Já, ty si to jen jako ptáček. Držbu. A radši mě pojďte někdo navádět kudy. Je za nima, ne? No já jsem si otočit nejdřív. Bílá Skánie. To je Raven, ty vole, to nevidí, jsi nepoznat. ty nepoznat jako Raven. Kde seš? Jedu. Někdy zakopanej. No asi. Už tam řadím pětku. Mám vrstu frézu, ne? Tak dělá novou silnici asi. Jo. Si vytváří novou silnici. Nikam do té Itálie, nebo kam to má. Do té vesnice. Tak to může mít krokem, že? Už tam 50, ono to docela jede, akorát teď jsem se rozjížděl do kopce, víš, tak to je... Budem mu dělat zátěžový testy. No, ty vole. Protože je fyzický. V tom pěkně sněží. Ne, sněžím léto. Hezký léto, tráva roste. Dám tam 40. Ale já tam mám 60. Normálně se rozjíždím, jo, jako. Já mám 40, jo. 45. 70. Valím, jako blesk. Tam jedeš, vrát se za mě. Jeď ty přede mnou. Já ti uhnu, ať tě nezpomaluju. A kukury. Rovně. Jo. Zas vejce vedle mě. Ty vole, to se naklání. Ten man není úplně na dně rys. Jeďte už, jeďte, nebrzdíte. Ty vole. Tak to bylo dobrý. To je mítná brána, že mě to v té piču. Dobrou chuť. Dík. Ty vole, mítná brána, to si děláš prdel. Co to říkal, vole? Nechcel jste mi tady, vole. Jeď! Jeď! No co, Křupínek tu není, tak musím vzít jeho pozici, ne? No to jo. To tlač mají očima. Ty svítíš, ne? Svítíš, ne? Nesvítím. Proč bych svítil? To je šutr ten man, vole, to není možné. Jak šutr? To letí jak šutr prostě. A jak lítá šutr? Jak piče. Tak vole, ono za, až budeš mít za to skánem 44 tun, tak si tě rozpadne na dvě půlky, vole. Kecáš, vole, kdo je s váma, vole? Tam do tý Klagenfurt, tam ten okruh náš.
Nějaký to nejede. Hele, chceš pásnout jednu. No, zkus to. Už ne. Co to zdi? Nějaký na... tady je. To mě není vidět, tak to je bílý. No ty vejce tady pro mě. Tyva, v tunelu s tím nadměrem teďka vedle Pokémona. Pičo, prohlasil 180 kolem z policajtu, to dobrý. Tunelu a tady tolik sněhu. Jo, hele, užij si to. Hele, zdržení. To jsem rád. Chudáci ty, co jdu za mnou. A zase počkej. Takový to úzký, hele. Ty píčo, no tak ono zdržení většinou bývá úzký. No a takový to extrémně úzký. Ani ne, tady mám místa, že by se sem vešel vedle i kamion ještě. No, tak počkej, jsem tady dostanem. Jít do prdele, já to neubrzdím. Tak jeďte, tyhle, co děláte, šlo. Tak on před mnou zastavil, vole. Tak co mám asi jako dělat podle tebe? Jestli jste se tam naburali, tak sorry, ale já jsem se zabrzdil, tam před mnou zabrzdil. Já jsem slyšel Ukrajince tady vepředu, ty vole, teď jas. To víš, potřebuji nahnat čas, abych vám mohl věc, no. Ale ty tady, Mišáku, jedeš rovně na to Geneve. Doprava. Aha. Takže jdem doprava, jo? Takže jsi tam se mnou, ne, ty vole? Počkej, Geneve. Do Turína, ne, co to je? Turíno. Aha, tak ještě Turíno. Tak doprava tady. No, no to je taky dobrý. Doprava. Tak i Geneve bylo rovně. Na mě to táhne sem. Je taky. No, to je divný. Co nám tě ujet, co ho Když Geneve, někde nahoře v tom. No tak teď se budeme řídit Torino, ne? To je blíž. No já nevím, já si právě myslím, že Geneve je hned tady nahoře v tom Švýcarsku. Ne, Geneve je v Itálii dole. To není Geneva. Geneve je Geneva. Já jedu Genovo. Aha, to je Geneva. No to je v Itálii. No. Já jsi tu Genovu, jo, italskou. Mhm. Tak já mu... Prvně rozuměl Geneva. No, tam ta je Geneva, ale to je Genova. Italiano. Por favor. Spaghetti. Ale basa, nějaký základní kamion a motá se tady jak ožralej. Jo, já taky. Protože ten nadměr se mnou dělá divy teda jako. Hází tím manem ty vole. To je Ivasky, on tu šuká, jo? A potká ho v zatáčce. Já jak potkám ho v zatáčce? On jde proti směru nebo co? No, otáčel se tam asi. Vypadá to, že se otáčel ten Ivašky. Ivašky. No? Kolik to máš do Tomášky? 197. Jo, hele, ale on už jde před náma Ivašky. Ha, teď to rozvalím, sleduj to, jo. Už to valím. Už tam 110. To je krás. Ty vole, to se naklání. Já cítím, vole, jak mi to tlačí ten kamion k zemi. Lightning hajzle. Jaj. Jaj. Měl jsi tam malý odstup, co? Jsi přibrzdil. No já jsem musel. Co má tam dělat trameli sandwich? Co, ona se dal goro? Ne, tady skáču jak? Já jsem tě dojížděl, tak jsem přibrežďoval a poky měl malý odstup, že? Aha. Řekni mi Galíku, na co s náma jedeš, když tě ani na tabu nevidí. No já jsem se chtěl zeptat. Jestli jedeš s náma nebo sám. No, vyjedete jak pomalu. No, ty vole, teďka se rozjedu. Ty vole, bacha, tady je bouračka. Dobrý, už není. On se zrovna odportuje a já se tady skoro zastavil, ty vole. Bych zabíjel za to. A tam je zase mýto. Ale to mi nedělejte, vole. No tak on tam ležel s cisternou, vole. Ještě jsem to říkal, že tady leží. Ty vole. Ale nedáme nějaký konvoj nadměru nikdy. Někdy bysme mohli. Jde o to, jak budou zakázky. Já to si sežeš tak v singlu, ale tečákem se tam dopravíš.
anebo maximálně exterky. No. V exterkách jsou taky nadměry? Já si myslím, že jo. Tady tyhle jo. Určitě. To co vezeš. Dobře. No tak jo, to by šlo, jste, aspoň by se měl nějakou určitou rychlost a nikdo by nikomu neujížděl. No. 90. Ale nesmí utíjet 90, jo, a ten někde. No, to už jako to, ale měli bychom stejnou trasu, že jo? No, víte jo. To je další mýto. Já se z té Itálie poseru, no. No, přede mnou je. Co tady vyvádíš, vole? Ty jo. Čekám, ne? Tak se rozhoupal. No, jsem to taky mám v něm skončil. Tak čekám na vás. Asi pojedeš první, ne? Tím velkým. Jo. Myšáku, ty nějak skáčeš. 220 MSek. 32. A brosím svodidla. Sedím, proč mi to nejede. No má nějaký chuj. Má byl být, já si myslím, že mě asi nepředjede. Jo, tam co. Ale oni příště... tam... No? Oni tam asi bourali. Ale to, na příští benzín se zastavím. Už začínám vycucávat jako poslední hlty nádrži. Se nikam nevejdeš ti. Vejdu. Je možný, že Vojty ty pneumatiky jsou na takovém tam. Akorát na modrém. Tak je možný, že tohle asi domů těla kuda ty pneumatiky, protože já jsem koukal na nějaký video, že on tam jel normálně tam jeli auta a jel mu čáku s tím. A bylo zajímavý, že tam před ním jeli ty auta. Jako s čím, že? S tím velkým? Jo, s tím novým speciál transportem jel v Můťáku a jezdili tam normálně lidi a před ním jela ta doprovodka ještě. Mhm. A jim to na tom servu, tam to si zkoušel ty? On já? Ten poslední někdo zkoušel ten server, tady tam ne? To nejde. Já už to zkoušel na všech serverech a nikde to nešlo, ten speciál transport. Jedině si právě myslím, že ty pneumatiky, že to je na... Protože mě to tam psal, že tento, jakoby ten návěs, že není podporován mulťákem. A jaký pneumatiky? Tam jsou nějaký speciál pneumatiky na ten transport, jo? No, na ten speciál transport tam jsou pneumatiky. To ani nevím. No právě to je na tady tom návěsu, co má teď s toutou... Na něm veze tu frézu. No to vezu já. No. No tak na takovém jsou ty pneumatiky. Rovně, viď? Tady je odbočová. Okay. Tak jděte si podle sebe, já tady pojedu doprava. Tak jsme měli co, ne? Stejně jenom doprava. A i podle mě? A i podle mě? Já mám jet rovně, ale tak pojedu s váma, za to stejně daleko ještě. Tam ty jedeš. Já jedu do Napoli. Pak někde zapíchnu, asi tady teď spokin to zapíchnu a odlehčím vás od nadměru. Já to mám ještě 600. Já 35. Já 966. Těším se i do postelňáčka. Tam kouří tu láhev, ty vole. Co poky, tady budeš jíždět? Jo, doprava. OK, tak já si jdu sebou. No, tak my jedem dál teda. Jedem rovně, jo. Tak se mají ty dravci. Tapky. Ty vole, to se nakláním. Vy moře, kde jsi? Kde mám moře texturu? Nemáš texturu, došly textury. Ha, textura. Galiku, kudy to máš? Jaká textura? 25 asi, já nevím, počkej.
Jo, 25. Takže mi to moc nejde. No, krysák má ruční asi, že? No, 20, asi jo. Cože? Dává. Že krysák má ruční. Jo, jo, má. Si musím na něj rypnout, že? No, on to uslyší. Můžeš rypnout teď? Třeba se dívá, nebo bude dívat někdy. Krysáku, jsem před tebou. A já taky. To už je i Zdena, ne? No to neprvní. Jo, ty se ten dá ještě přede mnou. Já to mám ještě hodně daleko. Tak to nevyšlo. Ty jste nabral, ne? Trošičku. Ty vás netrefil. Já bych pokud jednu se trefíš a vyjde ti to. Já se trefuju většinou, ale tady s tím manem on je vyšší, no. Takže je vyšší, nic neznamená. Já to jdu vypnout teda a dojedu si nadměr potom někdy. Možná zruším, moc mě neláká. Veliku. No? Nesed nebo tě mutnu. Ty vole, to zvuky, no. Ty vole, ty se taky přeměruješ na nějakou myš nebo něco. No, mohl bych. A nevím na jakou. No, krysa, myš už je pryč. Já se nám potkal. No. No, krysa. Krysák tu je ještě, ne? U nás. Jako ty jména, to už je zabraný. Krysa... Krysoman. Potkám. Jaký Krysoman, je to se potkám. To chcete tady dát ještě za myši, ty vole. Potkána. Osmák. Už jenom teď si bude tu myšák a krysák občas. Osmák. Osmák. Želvák, vole, tady. Co to bude ještě za zvířata? Ale Zdenda má 63, já mám 59, Peťa, Justin 48, Poky má 45, Krysák 39, Ďábík 35 a Sparky 21. To já čist nebudu. Ale a ten Dušan ten odešel úplně nebo ne? Ne. Nevím. Jenom do ústraní. On není ani ve skupinách už, ne? Jenom některý. Noha. Kdo? Dušan. Ale já vidím vajíčka, jak se tam naklání na mostě, moře. Jaký vajíčka furt? Supsené, teď kýkám na galíka, kůkám na stream. Já ti dám vajíčka. Teď jeli do tunelu, teď na mostě, teď do tunelu. A jsou v piči. No nic, ale mějte se. Ale čau. Jo, čau, zítra. Čau. Zítra mám Polsko dvakrát, takže to budu deal. A kde to je? Tak čo? Já ani nevím, kde to byl. Teď? No, ten kdo odešel. Kuba ne, Diamos. Jo. No, počkej. Ty jsi dobrý, vole. No tak já celou dobu nevěděl, kdo to je, že jo. No, to jsi dobrý. Aha. Tak je zatáčí krásně na volant, jo. No. Ale jak to, že ten tu je? Já jsem myslel, že včera odešel. Oni se všichni vrátili. Jak všichni, ono jí bude šlo víc? Ježíš, asi 4. Aha. Ale teď to nebudem řešit, jo, při tom nahrávání. No dobrý. A co ty se spál, že mě to tak pěkně zatáčí? No. Hm? Mě jsi říkal 900 volant, ne? No, to je bolo. Ale já vás vyklíču. No, nevadí. Já už nemůžu křoupat, mě došly ty. Super. Já tady mám asi 4 pytlíky, chceš? Jo, dobře jsme. Přines. A co teď? Prd, ne? Jo. Kam teď? Ty jsi nevěděl, vole. Jo, tak nějak jo. Co, zasek se někde? Ne. Mm-hmm. A jen počítal, jen ten díky, dva špalíky. Do který mítnice já vyletím.
No, ještě mi tady něco svodidlo prospekt. Tyvo, ten mon je fakt dobrý, jo, to letí jak prase. To já jsem snad tak věnově ani nikdy nebyl. No, no. Vypadá to, že já asi taky není, jsem trefil hned první dňávor, co jsem ty potkal. A garáž tady mám, to je divný. No počkej, bo to vlastně divný není, protože tady, já tady na tom profilu, ještě než jsem měl tu, jakoby, nebo ještě než vyšlo DLC Itálie, tak přece bylo, tak to přidalo jakoby do hry ten základ a tu pozměněnou, tuhle už tady byla tady Genova vidět. Hmm. Jako nebyla vidět na mapě, ale když jsem přiletěl, tak tady byla. A garáž tu byla taky aktivní. Takže já jsem si tady koupil garáž i šperhle. No. No, kdyby mi to spadlo, tak se s váma naučím, já dělám grafiku, jo, teď to. Ty jdeš ještě někam nebo končíš? Já už končím a jdu spát, já jsem včera bez zůru do 2 hodin snad. A my se mi šákete. Jo, já ještě pojedu. Tu někde to mám vypadat, no. Do tamhle až. Já to se podívám. On je tamhle, no. Blinkr ne? A co blinkr? Ty vole, co zatáčí? Kde seš tam? To. A já nikdo nevidím v tom městě. A on nabourá textury? No protože já jsem myslel, že jim projedu. Mhm. Aha, už můžu vykládat. To já jsem úplně okay. Mimo a vzalo mě to, vole. Okay. Něco se to naučí, mám to dělat hajbor. Jo, dobrá. A, tak si mějte. Čau. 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 A vidíš tam padající sníh teďka? No. Tak kdože ty to vidíš a není to tak opožděně? Přes kamion, přes korbu a do půlky tramely to vidím krásně, jak to padá. Už to je na levý straně mí a na pravý straně u zrcátka tam běží 3-4 vod. No teď a přestalo padat teď. No, pomalinko přestává. No. Jak to, že to nevidíš, jak to, že, nebo jak to mám říct, že to není tak opožděný ten stream? Nevím. Díky, když se akumulace jsem tři... opožděný, jako. Tak on má divný počítač. Aspoň myslím, že to má celkem opožděný. No, já se ještě tady prostě ukopit garáž, to vidím. Já mám na to taštu, udělám se co. Snad bude něco ocet. Já si ty garážku, mě tě kouce, snad. Ale já to vypítím, že jsem nějak koleze grafika, ale to nějak pomalu. Dobrý, hele, díky za jízdu a zítra. Taky. Jo. Čau, čau. Takže beru Cataranzo. A jo. A tak kde? Dolů, do Itálie. Jeden blbej nadměr, tyjo. 19 tun jenom. To je pěkný. To posviští. Tak jdem. Rovnou zakupím počkej, garáž? Počkej, já si to nastavím kolem garáže. Asi jde otočí. Snad. Aha. Počkej, to je takový schod. Andrej. Prvo jsem koukal, že tady někdo právě vylaž do té vody. Mm-hmm. Jdeš na garáž, co? Mhm. To asi vezmu přes servis, jestli to tady najdu. No to se nalej se mnou.
domů nebo do garáže, to je jedno. Já mám teď blbě nastavenou navigaci a já ho viděl tady. To je zajímavě udělaný to město. Ano, tady jsou zase ty dementní brány. Tady se nesnažím někde, tak když jdeš jakoby v protisměru, když najdeš jakoby těsně vedle té brány, ale z druhého směru, tak ty si musíš najít do protisměru k tomu, že jo, aby si mohl do servizu. Mm. Že pak, a chvíli musíš počkat, tam, že ty čekáš a někdo tam pak tu chvíli jede, tak tě vytroubí. No, tak ty, nebo ty se mu chceš vyhnout, tak ty se ti to zase zavře. Já si uvítám. Tak je. No ty jsi v tom, tak to. No jsem rád, že si uvítám. No, ale je celé dobrý po dlouhý době si zazít. Ty hraješ na noťasu, jo, tady? Já si to blbě. A dá se to. Tak určitě než nic. A mám k tomu vtipný, že k tomu mám zapojeno normální ty svoji klávesnici od kompu. Jo. Počkej, ty jako hraješ v posteli, že ležíš? No. Aha. Já jinak nemůžu, že jo? Aha. Jinak nejde. No ale to je takový složitý teď všechno. Hmm. Já jsem rád, že jsem se sem dostal aspoň na chvíli, jako možná ještě zítra a pak, no, pak už tady někdy zase. Hmm. No, doufám, že mi to tak vyjde, že nějaké konci měsíce nebo hned začátkem toho příštího se vrátím. No. Ale jeden dobře, že jo? Jo, jo. To chci říct. No tak bude ti to asi povede stejně. Já nevím. A myslím, že jo. Ale to no, mělo by. Ty máš úplně dolů, ne? Na... No. Ty říkal, že máš Řím, ne? A jak Řím máš po cestě? No, abysme ještě tak nějak... Ty snad jdeš taky přes Řím. Jej, yeah, to je ten pěkný ten, nájezd. Tohle je pěkný, jo? Mhm. Akorát nechtěl bych to mít nad barákem. Myslím, že někdy pojede rychlejší na palit, tak to tak soudí, jo? Spadne ti střechou do baráku. Proletí svodidla, má přímo na barák. Doprava? Určitě. Jo. No. No, ti to povede stejně. No, ti to povede, ty to máš na nejkratší cestu, ne? No, a už jsem si oddalil mapu. No, teď ti to povede, jestli to máš na nejkratší, tak ti to povede po tom pobřeží. Mhm. A jakou vybokou lidi. Libor na dolu. Jsi za mnou? No. Nevím, tolik nejde. Tak 25. Já mám 20, jo? No. Já si nejsem zrovna jistý, jestli tady tu skány mám tu 700 padinu nebo tu starou ještě. Protože já vím, že jsem dřív jezdil s tou takovou z normální. Hmm. A pak se si sem hodil tu 700 padinu, tu novou. Ty král, no, dobrý. Co? Dobrý. No, ty italský tunely, no. To je... A tak víš, jak tam jsou ty chodníčky, tak já jsem vždycky zvyklý, normálně jinde to není ty chodníčky, že? Tak já jsem zvyklý, že jedu po kraji a tak. No, tady je
tak ti to vyhodí pěkně. Tady se jsem byl překvapený, co se tady za ty poslední dny stalo. Ty to ještě nahráváš? Mhm. Aha. Chci o tom radši mluvit nebudu. Si jenom projíždíš nebo tankuješ? Mhm. No dobrý. Předvědně. Ne. To ne. On se moc pomalu. No, to je pěkný ten strmeček, který uprostřed cesty. Kde? Cesty. Před tím tunelem těsně. Že klasicky, jak je ten zimní mod, tak to nemají tak vychytaný, no. Co bylo vždycky, že tak. Počkej, ale já ho mám. Já on taky, jo. No, já jsem tam neviděl stromek teda. Já jsem si nevšiml. No, ale tam měl bugly to, v cestě. No, a jakoby listy jenom, tam čím měli z toho, ze spoda. Tady pořád rovně jedeš, tak. Dobrý. Že tady je takový lidu prázdno, tyjo. Ještě není tolik hodin. A teď, když jsem se připravoval na trojku, tak to bylo plno skoro. No. Jsem čekal ve frontě asi 50 lidí. To kde se to? Kde jsou všichni? To jedou nějaký megakonvoj, ne? Tak 2000 lidí nebo kolik to je, kdo se sám vejde na ten server. No to je divný, no. A pak si vám nechci zkusit ještě najít to video a zeptat se toho člověka, jak dostal ten nadměr na ten muťa. Jestli to nebo na určitém z těch serverů, co tu jsou. A to, jestli to není jakoby ten určitý návěs, protože ten jak vez tu frézu, tak na takovém návěsu právě jsou ty pneumatiky a možná ještě něco. A nebylo to ještě trošku díky nějakému modu? A tam jeli i ty auta před ním. A jo, hned máme v muťáku. A na ten server bylo asi no collision mod. Protože jsem koukal, tak on jel a tam, ty vole, jak se to změnilo. No. Ta obloha, tak jsem jel na ten most. No. Na moc. A i měs. No víc, já jsem to ani koukal a on normálně vyjel a tam auta, ty auta mu tam zablokovali cestu, že jo, tak on jel a normálně tam jel nějaký kamion z boku a projel ním. A ještě ho tam zdravil a psal mu jakože WTF jakože na ten nadměr. Mm-hmm. On to asi viděl. Ten speciál. Mm-hmm. Tak nevím, jestli to nebylo nějaký testovací od toho, od adminu, co já vím. To vohy. No bylo to zajímavé. Ale co by mě zajímalo, nevím, co to, na tom pravdě jsem někdy četl. O tom novém mouťáku, že někdo chce dělat. No, jsem taky něco čet. Něco na Steamu nebo co? Na Steamu. No, prej... Mě někdo posílal odkaz na Steam a tam to bylo napsáno na Steamu, nějakýho DLCčka snad. Nebo co? Mm-hmm. Já jsem si to četl něco na Steamu o novém mouťáku. No, co je na tom pravdy. Takže mě by to bylo zajímavý, jestli by byl nový muťák jakoby s módama a tak. Hmm. Kolik ty to máš ještě? Hodně, 824. Je.
snad ještě najdu zakázku tam lepší. Doufám. Mm-hmm. A doufám, kolik je hodin. Ale to bych ještě mohl vydržet chvíli. A prostě nikdy mu nějak moc dlouho nevydržím. Já bych jako ještě klidně jezdil jak klidně jak dlouho, ale bych se taky potřeboval trochu vyspat. Nechci spát, kdo ví, dokdy zítra. Ale víš se, ono, když pořád ležíš, tak bude to těžký, neusni hoď, že? Jo, no. Předtím se mě trošku zavírali očka, jsem si lopnul energiťáku. Jo, to už jsem tak, no, hodně dlouho neměl. Taky. No to ani stejně nemůžu. Takže mi to je tak nějak jedno. Konečně vidím po dlouhý době lidi. Ještě tam? Konečně vidím po dlouhý době lidi. Aha. Nějakýho Frantíka a tamto nevím, co to je. Já jsem Bourač. Jsou oba dva Frantíci. A slyším se od tebe. No, to je divný. Teď? No, dobrý. A co teď? Dobrý. A? No, to je možná tím, že já to měl ve sluchátkách úplně na max. Takže na těch sluchátkách, když máš sluchátka s mikrofonem, tak to je těžký si to nastavit, že jo? Takže tam, když si pustíš jakoby trochu hlasitější to DS-ko, tak ty lidi se uslyší. Takže je to dostatečně silný zvuk, aby to zaktivovalo ten mikrofon. No, tady těch 40 kiláků, budu si na hajzlík a pak to asi dojedu s tebou dolů. Jasně. No, od příštího měsíce asi budu mít rychlejší internet, tak to bude lepší. Když jsem měl dělat. No, já jsem si to nakonec, předtím jak jsem to nějak testoval, tak jsem to nakonec nechal na ten pomalej. To mám 20 na 4. No, ale že jeden čas s tím měl nějaký problém, že jsem měl horší. No a pak jsem testoval trochu rychlejší a pak jsem na to kašlal. Skrz to nahrávání, že na to kašlu. No jasně. No, já si dělám, jaký teď má dobrý internet na to, jak to mám jindy, tak je docela dobrý. No. Když jsem byl na mobilu, to je hrozný ten internet. No, teď si asi od toho příštího měsíce si to zrychlím, no jako download si zpomalím, ale zrychlím si upload. Že to bude 10 na 10. To je dobrý. A když náhodou to bude na mě pomalý, tak si teda budu muset připlatit. Asi stovku a dám si 15 na 15. Ale ta stovka už nic není. No krát 12. No. To máš. No. A tak třeba budu častěji vysílat, abych to teda využil. No. Jako 12, to se jí ztratí za rok. Jo, tak po stovce určitě, jo. No. No jako pro člověka, co vydělá, tak tomu se to ztratí i tak, že někdy by to mělo dát 12 najednou za ten rok. Hold, nebudu dávat dárky. Moje nějaký byly? Sakra, ty jsi hodně zaspal. Tak já to nějak moc nesledoval. Pan. No tak já jsem jich dal asi o Vánocích. Nebo mezi svátkama, mezi Štědrým dnem a Silvestrem, tak jsem jich dal asi 16.
ty vole. Kolik tam nechal, pár tisíc? Dvojku asi. No. To je slušný. Já vím, že mě někdo psal na Facebooku, že to, že jsem mu jakoby zklamal, že, a teď nevím, kde to bylo, ale to je jedno. Nepsal, že mi chtěl udělat teda s nějakým DLCčkem, vím, že já všechno mám. Jo. No, taky teď jsem, nevím, kde to bylo. Taky jsem koukal, že někde něco má, no, bohužel. Ale to těžký, protože já vždycky, když vidím nový DLCčko, tak hned první den, co si k tomu dostanu, tak si to hodu koupit. No, zjistil jsem jednu věc. Co? Tak jako, že třeba do těch Amerikanů ještě nemám tu Arizona. To je zdarma. Ne, tak to druhý, jak se to jmenuje? Mexiko. Mexiko, že nemám? No. A nakoupil jsem dárky, že? Ale tu Mexiko si koupit nechci, ale. Víš, jak to myslíš? Tak. Já si říkám, to je moc drahý, vole. A pak nakoupím za to. Hele, tady mám odbočovat. No, jedu s tebou. No, jdu do toho Říma tady, že? A pak jsem nakoupil vlastně dárky zhruba za 2 litry, jo. Ale víš co, vodit tak nepřijde, protože tam to je určitá cena na jednou a tady to, když dáváš pomalinký, tak ti to tolik nepřijde, no. Já jsem si to původně počítal, na kolik to vyjde zhruba. Aha, no tak to potom, jo. Protože tam bylo to, že buď dám pár dárků třeba a mapu, a nebo jsem chtěl dát radši více lidem, ale něco menšího teda, že jo. Mapu? Ne, buď mapy a jenom pár lidem. A co za mapy? No, Itálii nikdo neměl. Já už přemýšlel, co za mapy by to. Ne. Jaký nový. To. Jaký jiný mapy? Ano, nevím. A to má nějaký VIP mapy. No. Aby tě pak někdo nahlásil, že rozdáváš mapy. Taky jsem to někde. Ne. To je to pár dní, jsem to někde čet. Ne, dělat se čkují klasiky. Se prčuje, jak to má pomalý ty blinkry, jo? A co ty máš? Máš tam ano? No. Aha. No, ale já si odskočím hned sem tu. Já si taky teda. Tak jo. Děkuji.
Ale nepůjdem veď za klukama? Já stejně najdu zakázku. Jo, tak si pak ještě... Ty máš někam dolů, co? Co nejde? Vlastně, městu. Nic. Já tam jdu, nemám nic, jo. Tak se zkus sportovat mezi garážama. No, taky jsem to teď chtěl. Já se přeportuju. No. Já doufám, že vždy nemám tu garáž. To by bylo blbý, kdybych se přeportoval a neměl jít tu. Rozmal. Dobrý. No tak když tak můžeme jít nahoře, jestli ti to nebude vadit, jestli mi tam přitáhneš. Jo, on tam je z parky, jo. Nazdar. Zdarus. Ty péro. Vy tady mlčíte spolu? Já tě koudně neřeším jinak moc, no. Tome. Tady řeším Farming Simulator, víš? Jo. Jinak já teda jsme v ETSkách a vysílám. Jestli to teda nevadí? Nevadí. Tak jenom kdybyste, abyste věděli. Hm. To jsem měl přijít před 4 hodinou, to jsem četl z deníku. Mladá fronta vojáček, jo, to se dočetlo tom o Ďáblíkovi a Pažmenovi. Aha. No, tři kluci trpí přetěžkou nemocí. Děkuju. Ale počkej, já ten list zase najdu. To je jako sranda, jo, nějaká. No. Aha. To je, hele. Mladá fronta vojáče, takže tady píšou o Pařmenovi a Jablíkovi, že trpí vážným onemocněním, kterému se říká sloupofilie, takže jakmile se požerou, tak vojedou každý sloup, který potkají. No a toto onemocnění, tohle onemocnění hrozně vážný, jako to směšněj. To jako, když jedinec je takto onemocněn, tak o něj musí utratit, že jo? No a jelikož je tohle zrovna Pařmen a Jablík, tak na Škecký pro mě se prezident stažených trenýrek u Honteho vojáčka rozhodl, že tyto dva prcálisty, kteří jsou prý hrozně výkonní, takže je prý zaměstná na vojně a budou tam vykonávat hlavní post pohybače. Ale já ti říkám v tu chvíli, Pařmenovi přestal fungovat mikrofon. A my se s tomu máš mát po celý smutky. A vydrží chvilku, já musím pro nakládku 75 kiláků. Já to mám až tom... Já to mám v tom termi někde, nebo co to je. Klidně můžeš počkat, já stejně pojedu teď tady zpátky. A v tom termi už nemáš objevený. Co zatím můžeš vyjít na WC? Co ten strom je, kovole? Já nevím. Jak ty mě vidíš? Říkám, letím s tebou. Nevím, co to? Teď tady čumím pálme na obrázek. Fér v posteli a vnitř jadr na polici a potřebuju nutně slepčí vývar. Pod ním obrázek, hejna slepic a hlastej kontrak z plbečku. Za chvilku to už tě nevidím. Můj krát přijde s nějakým toníčkem za křáčkem. Co? Nic. Prý budeš mít růžovej nejk nad kamionem. Já ne. Tady Borec stojí na tom, ne? Na kruháči a vůbec do to netankuje. To je klasika, ne? Ještě aby to někoho štvalo. Pan nekrváč. A ještě přijmu uprostřed, ne? Co tam teda skáče?
Tak to má být. Já jsem možná na někoho čekal. Tam skáče na maminu. Vlastně neřekl, že dneska ráno, když jsem šel na praxi, tak jsem viděl normálně na to DAFA, s kterým jezdíme, ne? V ETSK. Mm-hmm. A zrovna ten skin Limited Edition. Mm-hmm. Ale tak vole. Ty vole, tak oni reálný filmy se pánsou pičí, jo, na to musíme zažalovat. No, ale někdo se asi opičí trochu víc, když já jsem viděl to Limited Edition v oranžový a ještě měl oranžový návěs za sebou. V reálu. Jsem si říkal, to ne, to jako k soudu tady toto právníka okamžitě. Jsem si říkal, jestli to není nikdo od nás. Napříště, až ho potkám, tak si ho vyfotím. No, tak já. To se vlastně zeptej, hele, nejezdíš náhodou ETSK v Usali. No. A co, když to bude cizinec? Ne, to byl Čech. Čoky jebe. Ale to byl nějaký ten Pražák. Na mě nekoukejte. Čurky, jebe. Ty jsi muzikant, co? Ale to byl nějaký ten. To byl určitě pařmen. Na mě nekoukejte. Ty já nevím, jak jsem jmenuje. Ty jsi muzikant, co? Ale to byl nějaký. No, já žiju kvěle zprasen. Bohužel. Já tím dnesko blbě nemám. Ty má pojištění a pokuty. Já taky ne. To si nevybereš. Neboj se, já se budu stěhovat to nedlouho, zaberou, budu jindrovskej. Já se budete divit, ale já chci bydlet v Praze. A proč, prosím tě, co z toho budeš mít? Nájem za 1,15 000. Protože Prahu mám rád. Jo. Já poslední dobou stojí za hovno. Vylezeš ven večer, že se když nakoupil sám mužku, šuká ti tam Ukrajinec a pojď se, se pěšky vysměl. Aaaa, no, ty se ještě přidají. Policajti se ještě přidají. Ty použijou obušek. Už jdu zpátky. Jenom, že mě to chce pohnout nikam jinam. Hej, jdu se umejt. Zpátky. To jsi říkal, jo. Ty jsi ještě nebyl? Co? Ty jsi to říkal, jak je to dlouho, že se půjdeš umejt. Já vím, to byly minulý Vánoce, že? Já ještě nebyl, a já dneska ještě nebyl. Počkej, ty si myslíš, že jsem se nešel koupat, nebo co? Jaký ty byl? Ty jsi říkal, to bylo asi tak nejméně před půl hodinou, jestli ne ještě dvě. Že se půjdeš koupat nebo co, že jste smrtíš, říkal se na hodin a co se dvouma hodinama. Ty říkal při tři hodiny. Nebo takhle, že při dvěma hodinama, když jsem sem přišel. No, to už je ještě dílo. Ty vole, mě to chce pořád portovat do toho Pascala, nebo co to je. Joj, boha, do těch díry, jo? Já, do těch největší, ale. Ne, největší je černá pičope. Ano. A Pražáci jsou stejnak frajeři. Ale ty to máš, že... Stejnak, tyjo, ukaž mi jinou Pražáka, co je frajer. Ty to máš, že to kapantár, jo? Ne, tak víš to, ono je nezajímá, jestli jdou po silnici nebo po chodníku. Jo, hlavně, že mají černýho bavoráka, víš jak. Ale který z vás je Pražák, abyste nedostali potlavně, až vylezete ven. Hej, já jsem viděl ten Mišákův záznam, prásk. Hej, to bude, my jsme Brňáci a žijeme v Praze. No, tak tím bych se moc nechlubil. To já nejsem Brňák, já pokážu se Brníček. Já normálně viděl Pražáky, který vystoupili z auta a šli normálně pěšky, ne? Kam to napsat, ty vole, všichni pěšky, jo.
No, fakt. My normálně vystoupili z auta a šli pěšky. Jo, počkej, já do pravní zácpě. Aha, já myslím, že šli do Pangeitu vysypat odpadky a zase jeli domů. Ale rozuměl jsem ti předtím dobře Žatecko nebo tak. Jo, Žatecko. Asi ale... 12 kilákov od Žatce. To mám, jo. Tak to je kousek. Ty jsi odstavek. Takový. Ty vole, ta sečná jezdy. Kurva. No. Ale ještě pořád platí, že rakovnický holky jsou pořád ještě bajzny. Nebo už to tak není. No. No takhle, všechny by mohly stát i v silnici. Takže je to pořád stejný. No. Tak. Tam byly nejlepší diskotéky. Pořád jsou zraky. No tak mi chodí do Retria, už nevím, jak se to taky jmenuje tam. Ale vím, že tam to byla barva nejlepší se skoma. Tam jsme jeli s autem zpátky s dvěma a pak jsme zjišťovali, či to je. Aha, tak to je zajímavý. Ale ne, ne, já si úplně nikomu nemám jinou, kdy má už? Ne, nevím, že... On mě to pořád chce pochtovat do tý paskary. No to nemůže nikam si jela, štěl, jako. No, jak máš... No... Jsem Terny, ale blíž k paskaře. No. Jak je... Terny, tak hned zatím je benzína a kousek od toho. Jo. Na paskáře. Čau. Čau. Čau, nevím, kde seš. Amstr. Kdo? Amstr. Amstr, to je ten jeden z váva, co přitáhli 200 km, tohle jsou věcí cíč. Čau, nevím, kde. Tak ne, pak je parky, co tady budeš dlouho? Dělám na mapě, tak nevím. No, já jsem se chtěl zbavit, jestli se nechceš projet. Taky jsem o tom přemýšlel. Ale vy jste byli vedle, takže... Vedle, takže já to nebudu obtěžovat. Ale co si mám říct za kamion, tyjo? Já když si dávám Toskány 6+2x4. Nebo 6x2+4. Když si vezmu, až je to jí mulťák, takže jsem mulťák. Tak mi na kopii do prdela. Počkej. To musím ještě... Já to musím přihodit na 2x4, že? A jak se máš, Amstr? Jo, dobrý, zítra mám svátek. Tak všechno nejlepší. Že nejdu do školy. Ale to všechno nejlepší a uděláme ti jeho plán. Ale bakaná pařmena dělá pika, to se užívaj. Jo, díky. No, no, všechno nejlepší, i když tě neznám. Jo, on to je někdy dobrý, ne? No. Ne, já jsem tady už měsíc. to je jak rok. No hala. Jo, to je jak rok, tady u tý firmy, jo. Ale já jsem tu tak minimálně nebyl. Teda, já nevím, jak dlouho jsem tu nebyl, tak měsíc. No. No. Tak když jo, byl jsem tady před Vánocem a párka. Ale neznám tě. Víš, jako půlku firmy. On tebe taky. A to je na jedné straně dobře, že on mě nezná. Ty vole, pávě, tak jsem udělal náčet nový vesnice na Lohotce V21. Konečně no. Se popil do Říma. Po stovete. Do římskou svíci, jo. No tak s tobou je, že mu dělat nepojedu, to abych měl skány za tebou a skláva si prdel. Maminka, on se do Říma. Tak jsem tohle... tady budu. Vykoupaný, voňavej. Pažmene, já taky za chvilku budu. To nesíhnu do kytle. Já už jsem se vykoupal. Ty jsi si hnul umyť ruta. Vykoupaný, jo. Asi tak v 8 hodin jsem se vykoupal. 8 hodin. Hele, ještě se navoň. Vem si nějaký sexy trenýrku. A zrovna jak jsem u tebe, já kroutka už. Ty vole, já furt natáč. To je vole, Sparky. Já nemám tady věc. Já tady dneska co to stíky. Jeď, ne.
Ale ty můj překvěvoštíky. Je tady s tou blbou krabicí. Ale... Tak jo, hele, já se zapnu singla a portnu se, kam se mám nějak, kam se mám portnout? Přijímá na kanta. Ty vole, jak se to jmenuje, kakám záry, no. A teď to vykoktat. Kakazáry, jo. Dobrý, já piju kafe. Nějaký kapanzáry, nebo co to je. Já to někde najdu. Kde je randandando? Teď jsem si uvědomil, já si musím představit celý kamion. To jsem to prděl. Jedu, no. No tak jít za mě, vole. No vole, a dostanu pecku a odletím do kiláku daleko. To nevím, ale tam já jsem chtěl jenom tím říct, že tam je protisměr. No. Tak jsem si to proti... uvědomil, když jak se mi snaží dohonit kilometre, tak to musíme se najezdit. Kdo? No ty se mi snažíš dohonit kilometre, tyjo. Dohonit. Jo, to nezuším. No tak jsi skoro si mi honil dvakrát, tak teď se dohonit ještě. Teď nevím. Ještě že ne, až do vrcholu. Teď nevím, kým to bylo, myslím, že má jedět ten dvojka. A tam bylo dohonit, to zní jako vyhonit. Jo. Jak to bylo, vykuř mi cedulku? Jo. No, Média neměl být nivora, ne? Tak říkal něco jako, vykuř mi cedulku, nebo něco takovýho. A co, Amstrad, ty jezdíš, nebo co? Klapy, to skane, nebrzdí. Zapomněl jsi skoupit brzdy. S jakou jezdíš? Tou novou, co máme na Moťák, já jich dneska otestovat. Tou R-kovou nebo? F-kovou mám. F-kovou? Javou. Co se směješ? Čemu ty se směješ? Tomu F-ku. No, ale jasná. A teď je hnusá, protože má jenom 4x2. Aha. Já to mám 4x8. Ne, 4x4. To kecáš, 4x4 není. Moc toho mám osobák. Já si to jenom představuji, že to mám 4x4. Ale víš co, takhle. Dal jsem si tam 700 padinu. To je jako kdybych měl 4x4. Prostě je lepší motor, tak lepší výkon, ne? To je ještě takových kiláků. Kolik? 516. No, počkej, ty máš ze stejný firmy jak já, ne? Já nevím, kam ty to vezeš. Kam to vezeš ty? To černý príčopy. Kataranzo. No, ale firma. Jo. Cargo Trans. Aha, tak já to vezu asi hned vedle nějaký Costruzione di Edifici. Tak nečti a pojď. No, jsem to dočet. Jezdíš, jo? Amstr. Jo. Počkej, jak? Amstr nebo Hamstr? A... Já mu nerozumím. To si řekl blbě, to je kpeček. Ale když tak zkus když tak zesílit. Kdo? Amstr. Kriček. Je lepší? Jo. Javo. Lepší. Jo. Lepší. Jo.
Když máš snad nejsi to ty. Co jsi dobře vyjel? Já mám strach. Čau. Jak mám si vyjel? La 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 la. Ne, když jste šli, já to nevidím. Au. Co říkáš, Kliku? Že jedu 160 a nevidím tě. Já jedu 147. Aha. Kde se stala chyba? Já jedu 160, mě to ukazuje 160, ale určitě, že mi to podkluzilo, takže reálně mi to jede tak stovkou. Takže tím to asi bude. To už je takže, kdo se mám portnout do holky? No, ne, co bude po cestě, sakra? Teď jsme projeli kasínem a jedem dolů. Tak co tam bude? Na poli. Jo. To pole tam bude. Tak se sejdem na tom poli. Asi. Aha, erotika na poli. Javol. Da. A do prděla. Až tam. Ne, já jsem dosekl kamion. A, to je dobrý. Prvě máš poslední intervju naučit. Teda, doufám, že to pořád ještě platí. U koho co? Co jsem neposlouchal? Že když se rozsekáš, tak to máš poslat jim tady naučit. Ty tady je docela pěkný návěs, ten černý. By mě zajímalo, z jaký jsem to bral film, firmy, když se ten návěs a to návěs jezdím u Salej a sedu na to. No to je Sal, jo? Sal, jako Salej a Srali. Ale jsou to Italové a neznají Salej trans český, tak to píšu italsky. Stojím, jo, Galiku? No. A doufám, že mám dobrý brzdy. To smíno, dár. A ty už jsem brzdil tamhle od té odbočky. Já jsem brzdil očima, nikomu to neříkej. Jsi taky zapomněl dokoupit brzdy, že? Ne, mě to klouží, víš. Jo. Mám brzdy daný, mám ty nejlepší brzdy, ale... Brembo nemáš. To... Co? Brembo nemáš. Ale kde je u Napoli ten, tak dělá na opravu. Servis? Tam na kraji jakoby, dík. No, to je sice krásný, že mi to dáš na kraji, ale vím si, že já mám leteckou mapu. Když se díváš na mapu, tak je to by na severu? No počkej, já jsem tykon u lodě. U lodě, jo, garáž. Chyba, no tak až nahoře ve městě. Musíš přes dálnici až. Se tam úplně podíš, ne? Jo no, kde je? Já letím, abych si mohl podstavit kamion. Jo. Jo, já můžu podstavit kdekoliv vlastně. No. Takže někdy jde upuštěná silnice. Třeba na poli ho můžeš odstavit, že jo? V garáži. Nebo na poli ho odstavit. V garáži u trajektů. A pak se pohne do no, servisu. Právě, no. Když už máte někdo projetou tady tu cestu, jak je pod tím na poli, jak tam vede úplně mimo. Taková ta divná cesta. Jak jsou tam ty dvě benzínky? WTF, OMG. No to ne, to je normální cesta na benzínky, ale pod tím, jak je ta firma samotná. Ne. Tak, Polaria, Failit. Ne. To. Ale dej si pod k těm benzínkám. Jedem přes benzín, jo? No, tam to nemám projetí. Já to nemám právě, no tam to mám projetí, okolo benzínek. Nebo takhle. Mám, ale nemám tam projetí takovou tu smyčku z druhé strany, z protisměru. Jo. Víš, tam se dá zajet, co?
Takže to může, možná si zajet. Hmm. Tady to zavání. Ty Italové neumí jezdit. To jsou dobytkové. No a Myšák jde hned vedle mě. Kangu trans. No já jdu po Itálii, ani vás nevidím na to. Tak je to možný. Chceš to, já jdu pryč z Napoli. Chceš singlu, ne? Já vím. Já se chci dostat do house a nedostanu se tam. Já se splatil, mámo. Ježiš, dělej. Dělej. No ty nemravo, nemravnej. Slyšeli jste ho, dělej. Hele, Jarda, hraje Europrati. To líbí se ti tak, ne? To by se mi líbil mít před příštěm tohle, ne? Takový námluvy tady dneska, ty jo. Ty by si tím moje prdel. To si jenom namlouváš. Taky by si každý tím tomu říká jinak. Ale ne. Jindra přidal fotku, jak sedí v manu. Jo? No, teďka, do infa. Tak to měl dát do toho, ne? Jo, ale on reálně. No. To měl dát do toho, ne? Do fotogalerie. Fotografie. Jo, on si mezi reálku s manem, jo? No, teď už jo. Od kdy to? Ode dneška. A co tam, ta stará práce mu nevyšla nebo co? Tak jezdil si Mercedesem nebo s čím to jezdil? No to bylo jiný firmy. On je syn, jde, aha. Ale tak to už chápu, proč to má na povolu domů čáku, no. No. Ne, mi to jasný, co tam ještě bylo za problém. Takže EU 3 Javo 48 84 hlavně, Insta dal, updates. Hlavně, že tam dal jenom to fotku palubovky. Ale si já pod palubovku už jenom ukázal. Tam má to. Ty máš kupatý, vole, ty myšlenky furt. Pod palubovku je to mimo. Jo no, jedině. No comment. Asi napíšu Tomínovi, ať se podívá na záznam v tu a tu dobu. Napiš mu to, bude sranda. Ale pohodáři CZ, jel kolem. Velké. Jo, Vip CZ. Ten vůlič, jo, vedle. Tady to je ta firma, já nevím, a ty nechci říct nějak blbě, nějaký vypadl. Vyprado? Jo, to. No. Jsem právě potkal, to měl docela pěkný konzol. Já bych nějak vypadl. No, jsou to Češi asi, no. Ale že právě jsem potkal docela pěkný konzol. Ale Kolouchové, jak jste daleko od Napoli? Mezi. Prostředku. Mezi servisu. Servisu. U servisu. Aha. Na dálnici. U servisu. Já právě přemýšlel, jestli si mám skočit ještě udělat kafe. No ne. Ty ho vše trefím, ale. No kafe ne, si uděláš za chvilku. 500, ani ne 500 kilometrů. Já čekám. Ty vole, oni zase portují do Prahy, takže já si musím. Tady jsou nějaký dva kolegové od nás, nebo co? Tady jezdí s DAFama. Tady mají naše DAFy. Ve firmě z Barva. Pisic. Servizu. Tak, a teď musím, jak se to zapne, musím rychle zapnout světla, nebo to bude šel. Jo, dobrý, tak svítím. Tak jo, já si teda vezmu nějakou zakázku.
Jo, ještě mi řekněte, kam to jede, kam to vezete. Katanze. Dobrý, Katanze, která jo. No to mě posera, já se musím mít vyspat, jo. To si děláte legraci. Jseš moc daleko na to, abych tě posral. Kvůli sraní až do Prahy jezdit nebudu. Já jsem na poli. A nebudu mi to jít spát. Ale tak na pole taky nebudu chodit kvůli. Ale do lesa jo. A to už nejví dále, to už je pancest. Tam jsou medvědi. Ne, tam je ten... Gablík. A na pole taky se mi nechce, protože tam je myša. Tam jsou myši všude. A krysy. Kurva, kdo se tady pro nás opičí s našima skinama? Ježiši, máš se sali nějakou divnou postranou bravou. No co ten SITS, ty vole? No, oba dva to mají, no. No. Ale co ty máš za barvu toho Salita? To má. To je nová barva pro Skány. No. Já si myslím, že nabírání klidně jeden dal. No. Jo, já jsem právě četl, že prý ne, no. Já jsem četl, že právě je to zakázaný. Jo, on dával, když já právě se taky to, no. Já bych nabíral dál. No, Jindra napsal, že jak se osoby, jak bude vypadat ten člověk. Já mu napsal, no on se to přičí, teď neodpověděl na nic. No ale tak jestli to spolu začal, tak jak je všechno myšáka. Já mu napíšu ráno, uvidíme. Co je? Já nemůžu spát, jo. To mě pokus prdel, co ty vole. Chápete to? No a najednou mám, takže jak jste říkali, to prdel. Na poli. Ne, já jsem na poli, ale jedeme nahoru nikam. Kataranzo, to jedu. Katanzo, ne Kataranzo. No. No klapy. Prdel jako prdel. Čtvrt se kiláku nepojedu, kvůli 200 km. Já kvůli 200, kvůli 363. Ale tady mi ukazuje Taranto. Vem to klidně potom dál. Potom mi to jde všechno nahoru. Je Taranto. No, na poli Taranto. Jo, Taranto je nad tím, no. Takže pojedeme nejdřív do toho Katanzaro a do Tarantula. Pojedeš. Já bych jel teda spíš Taranto a pak Kataranzo a pak někam dál. Nebo zpátky, to je jedno. Nebo to, jak pojedete. Ale jo, jestli to stihneme do hodiny s tím Tarantem a pak toto Katanzaro, tak jo. No tak jestli ten se rychle naloží, tak jo. Kolem půlnoci chci. No, teoreticky já můžu už teď, ale... Tam je složitý. Tak honem naber to Taranto a... Jo, už tam volím. Kam pro to jedeš? Nevím, 23 kiláků. Ale s kinským motorem to bude rychle. Tak já se zůskány učím. Já jsem zvyklý na Dafa. Jsi na nechal Dafa? Já jsem říkal, že musím vyzkoušet. Ty vole, ale to se jede fakt dobře. Už chápu zůskány nějaký. Já jsem myslel, že jste nabrali nějakýho novýho člena, když jsem koukal, jak se Jarda přejmenoval na Facebooku. Jak se přejmenoval, ani nevím. Kocoura Jarin. Jo, tady to, tak to vím. A jak moc se jmenoval předtím? Jarda Stuchlík. Aha. No jo, vlastně, pravda. Hej, co to je? Já se musím vrátit zpátky, jo. Jak nějaký kuřbuř.
zkus. Italové jsou vlastně špageto žrouky, že jo? Hmm. A Francouzi jsou žabo žrouky. No. Ty vole, ta skanče je brutální. Tak já to vidím. Ty vole, mi to nevyjde. Jsem chtěl říct, že pojedu příští týden do Prahy. No, taky. To víš, že já za mnou nejezdí. No, já tam chtěl jít. Kvůli toho bych tam nejezdil, ty mi si to neslyš, ale ty archenemy, no, ty vypadají dobře, kvůli. Ty archenemy by za to stály. Ty chlap, já jsem se rozjel a hnedka strvat se na bukyku, jo. Chápete to. Já to nechápu. Do jaký díry to jedu, ty vole? Do ty největší. No, to asi jo. Tady neznají se to ani ty osvětlení. Ale kam byl Myšák? Aha, tak mě to vykoplo? Ne. Já jsem furt na stejném místě, ty seš v čudu. Já taky jsem na stejném místě. A nepíši ti to offline? Ne, a tobě? Ne, určitě ne. Já jí mám tapko. A já neberu zakázku a portnu se zpátky do toho. No, dostaneš. Je tak. No. Snad to bude do Napoli. Jo. No, je to zajímavý, protože mi blbne ne, tak mi to chvíli odpil a teď mi to připojuje zpátky na server. Ale Tome, to jsem už četl na Facebooku. Co? Co máme združit na Facebooku zase? Tak tomu poslal tu, jak šáme na můj zadek a tak dál a tak dál, to jsem četl na Facebooku už. Co s tím zapkám? To je na Toma, tak mluv k věci, vole. My se tady bavíme a ty najednou něco zahlásíš. Ty krávo! Já jsem chytil nějaký barát. A pokoukl jsi se aspoň do ložnice, když tam jsi najel do baráku. Hej, co to je, já tady bloudím, ty vole. A tvůj tali nesnáším. Ludíčka. Tvůj tali nesnáším. Já fakt nemůžu doma najít z toho prodej ty zakázky. No já právě tady blogy do kolečka. Do kolečka do kola. Ach bože, to jsem řekl někomu. Už to vidím. Už to vidím. Mě byl v kaze navigace. Zas na mě musí couvat. Vůbec chytský záhle. Takže jsme se bavili o tom Tarantíku, jo? No, ty jsi již tady. A ještě to, ale se ti to jako laguje to. Ty již stražný, ne? Ty již stražný se ti lagujou. Jak? No, za ty dobu, co jednou tebe to blikne, mě to blikne dvakrát. No, ale on to, ten man to má pomalejší, víš? Aha, jsem to říkal. Ale nakládali jste někdy tady v těch docích? Nevím. Čo? Mám tady ty doky, jestli jste tady někdo nakládal, to je... Než to najdeš. Tý Maríně, ono tam je to pěkný, jo. Jestli myslíš, jakoby úplně tam, jak běhaš ty lodě. Jo. Tý Marína, nebo co? Konečně, já to mám zapojený. Ale já jsem se dřív divil, jakože jakoby tady ta firma, to Marina, že je to ve Skandinávii, ale nikdy ti to nevede zakázku jakoby tam, protože to bylo asi na dvou místech, jsem si říkal, protože to tam je, když to tam nikdy nebyly zakázky. No. Jde o Itálii a najednou ty zakázky tam jsou. A ty mi neříkají. Můžeme vyrazit. No sláva. Ne, já jsem Jirka, ne sláva, nekec.
Ne, ty jsi ten to asi věděl. Hele, to asi věděl hodně dlouho, že budu dělat v Itálii. Na dálnici. Věď z, na, věď z toho pole směrem na toto Tarantino. A jedem přes ty benzínky, jo, tam. Ale mám to vzít přes to... Ne. Jak se jmenuje ta ptákovina? Jo, chci zmít to. Jo. Dobrý, takže já vlastně vyjedu a zatočím to doleva. No, asi jsi u nás. Dobrý. To je poměrně poprvé, co startuju z Itálie. Poprvé a naposled. No to rozhodně. Ještě je nějaká pšonka někde blízko. Tak to bych radši rychle ujel, než nás to nabourá. Já se ještě podám pití teda. Jen si ho podej, jen si ho podej. Už se za váma valím, chlapi. Kolik máte tun? 20. Tak to je v pohodě, já mám 15. Jak se píše ta obrácená ta? To lomítko obrácený. Se koukej, jak on to tam má, on s toho má udělané jakoby silnice. Lomítko, dvojtečku a obrácení lomítko. Na klávesnici to najdi. No. Já to tady vidím, ale nevím, jak to napsat. Tak shift asi. No shiftem to nejde, shiftem napíšu neznámý. Tak to musí být na jiném tlačítku. No. Hej, kdo to tady přinokličkuje? No hádej. No ježišmarja. Ne, toho neznám, to je nějaký galik. Ne, ale jak je sejmu, ty vole, nekličkuj. Zahřej vám. No, tak nezahřejuj, vole. Teplej už seš dost, vole. Ale jo, no. Chudinka mojka. Nezahřej. Všichni nalevo, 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 nalevo. Já brzdím. Ale já si myslím, že jsem to schytil po někom z vás. Nevím, jestli po tobě nebo po Tomínově, ale po jednou z vás dvou určitě. A co? On tu deplotu. Asi no, po Tomínově. Když je pod tou palubovkou. No, asi ano. A já nevím, jestli si pamatuješ, jak někdo přišel, ty jsi na něj promluvila a on, co to je za ty plouče? Já nevím, kdo to byl, jak ti to řek. Nevím. No teda, že to. Že přišel někdo novej prostě na DS-ko a ty se ani začal mluvit. A on po delší době. To je za teď už. Podle toho hlasu. Nevím, si nepamatuju. No. Je to zajímavý ty benzíny. Takováhle VIP cestička kvůli benzínka, no. Já než dostanu tu skánej do ruky. Ty, proč je to tady přehrazený, abych jel rovně nejradši. Co to bylo? Co? Co to bylo? A co to bylo? Ne, co to bylo, co jsem to viděl na ty benzíně. A co jsi tam měl? Už radši nic, tyjo. Jak jsem tam viděl ten tvůj návěř, jak tam skáče. A no, se mi to nepovedlo. To je, jsem orálně se zamujete. No chtěl, no. Chtěl ho narvat do huby. No, co víš? Pádek zařky ty, lalalalala.
Tarko. A nekousej, vole. Ale co to přednou jede? Má to teče tomu červený, ty vole, a má to červenou prdel. Dobra, jenom, že má červený nápis, musí mít červenou prdel. Je vidět to, co se tady kolega snaží celou dobu. Abys neměl červenou hubu, vole. Ale to nehrozí. Ale... to jsem moc daleko. Když jeden z vás má červenou droj, takovou hnědou červenou, tak já si můžu dát taky nějaký tím červený. Tak taky nevyšlo, ale předěkně, já nevím, kam je. Já jsem taky nevyšlo. Tak to bylo dobrý. A jak zabrzgil, čekám, že to nechápu. Já jsem se spletl tlačítko teď. Jasně, každý to říká jinak. A to je předvětně, já nevím, kam je to. Tak pojeď. Kde seš? Za mnou. Že se, asi se bojím předjíždět, nevím, co čeká. On, mě než se to rozjede. Tohle tě čeká, to prdel. Co bych dělala? Taky jsem čupnul. No já neťukl, já mám, že letěl. Já jsem se ale to teď já čumím teď za sebe a přednu kamion, ty vole. já nebudu mít červenou hubu, já budu mít bílou tady od toho kolegy. Galiku, proč to máš růžový? Jej, fakt budu... Hele... No, ty nejsi hlavní narážička týmu, jo? Takový post má. Taky mám moc tím červeným, jakoby. Ty máš červenou, on má takovou hnědu červenou, tak já jsem si dal červenou na druhou stranu pod tím, no. Já hnědu červenou, mě říká bych na takovouhle tmavou. Proč ty máš takovou hnědu? Nevím, mě říká bych má tmavší. No nevím, když to kovně není vidět, vole. A podle pravidel máš mít zelenou. Ne. Ne, podle Indry mám mít červenou. A co ty seš zaš? Náborář. Já jsem náborář. Aha, tak to potom jo. Tak to potom chápu. Já jsem si dal svítivou a bylo mi řečeno, že je moc světlá, abych jim přitmavil. Tak jsem jim přitmavil, tak já jsem moc tmavá. Tak s tou zelenou, ty vole. Nenávíš si vojenskou zelenou, nejsi svítivou, tak jsem si dal svítivou, ty vole, to je moc světlý, že jsi to tmavý. A pak mi bylo řečeno, ty vole, proč to máš zelený, máš být červenou. Ale já už jdu, čau. Čau. A to... ty jsi to tmavý, ty jsi ten tmavý, vole. Ty vane, jestli za mnou nebo budu brzdit, vole. Proč? Když jsem viděl tady kamikaze přede mnou. Galika, jo? Jo, ty jo, to byla kamikaze a tady. Tak jdem. A jdem vláče. On pak necukej na ty brzdy, ty vole. Jenom se taky podívám do prdele. Jeden do Bary. Do které? No, taky jsem přemýšlel, do který. Ale do nějaký bych jel. Máš nějakou kámošku? No, mám, no. Ale... no. Tam už bych nejel. Není nic, ty kéru zase zítra přijdu. Jo, jo. Čau. Čau. Jako, mám to. Já jsem to skokl. Já jsem si chtěl změnit barvu za jízdy. Teď jsem začal vybírat barvu a mě to přikryje celou obrazovku. A to jsem někde v tu chvíli dupl se na brzdu a teď jsem vypínat tabulky. A ono zatáčce, ty vole, to je krutý. To je kudy teď? Rovně? Taky si říkám, že mi to vede. Na mě to navádí doleva. Doleva? Ty vtěle. Tak to bylo vopou. Udělali se zamovačku. Škoda. Já už si mám zvětšinou kluku, co je s tím urťák, že jo? Mám jít naše noční jízdy.
No, ale... Zendo, tam jedeš. Zendo, až budeš brzky, tak mi řekni. Brzky. No. Tak to jsme brzo. Já si pořád pamatuju, ale to byl snad Amerikánek, jsem takový menší konvoj a já jsem měl druhý, jel jsem za někým a za mnou jel ještě 5-6 lidí a jel tam někde vzadu to míno, jenomže já jsem jel a ten přede mnou se na, to už je delší dobu, se tak lagnul, že mě to prostě odpálilo. No tak já jsem přeletěl jednoho, druhýho, třetího, čtvrtýho a to pátýho, pátý byl to míno a tomu jsem to napral přímo do ksichtu. Ale chlapě, 66 kiláků, jo? Hm? Teď to nemám objevený. No, taky ne. Jo, počkej. Se to je to Taranto. To je jako Taranto a to je Pavel, tak to nesnáš. No, Pavelče. Takový trošku větší. Chlupatější. No, tak větší chlupatější to já v trnkách nemám, tak to bude určitě jenom Pavouče. A černější. To bude krajta, vole. No tak, to bude určitě Pavouček. Jaká? Hej, kam jsi jel? Já? Na benzínku. Hej, co to bylo? Takový prasa. Žiješ? Jo. Žiješ. Jo, ale ty jsi ďáblík hadr normálně. Co? Ty jsi žijíš, počkej, že to vysotá. Tady je ta naše ta kopírka. Nezná silný mě. Já tam nejedu. Já mám 54 kiláků. A to vyfotím frajera, no tmá. Co vyfotím? Ojej, kopírku. Já nemůžu vyfotit, jo. Počkej, opravdu. Už jedu. A mě se to nechce otevřít. Tak vole. No tak přes tvojí prdě, já nevidím nic. Nevyfli ty prdele, pěkná. Dobrý, už jsem mi vypukl kam jel. Na smůlu, ukážu to Indrovi. Pojď se, tam jsem se firma zopná z opičí. Dopi... To bude nasraný. No to bude nasraný, až ho vidíš nějaký prajeři jezdí s naší rafinou a s naším screenem. Přitom tady s tím jezdí skoro každej teď. No. No tak počkej, on je v základu randilej tady ten skin na těch šestkách, no. No. Tybo, to je nějaká značka. Ale je víc černý, mám pocit. Ten modovaný. Modovaný, ale klasicky na šestkách, když si vezmeš tady ten skin, tak je oranžový. Ale chlapi, buďte tam, kde je ten náš kopírák, já když jedu dlouhou trasu a budu si jenom otáčet, jo. Protože tady na té dálnici není žádná možnost otočení. A já musím přijet 34 kiláků, no, 15 kiláků, abych se mohl otočit. Tak jsem měl zjít proti směru. No to bych rád, ale ta dálnice mě tam nepustila. Tak si měl jít proti směru už od začátku. Ty vole, to je úplně nebezpečná tady ta silnice, já myslím, že pojedu na druhou stranu. Tady to silnice je právě jak kdybych tady objížděl kůle. Jedna koule, druhá koule a pak takovej ten dlouhej. Dlouhej ďáblík. Jo, a v rádiu mi dělej aha. Ne, aha, tam dělej. To je velký rozdíl. A je to v rádiu? Není to v jiné bedně? Ne, to je na Evropě 2. Myslím, že to je Rihanna, co dělá že tam mám. I když nevím, o čem zpívá, to mi je jedno. Víš, že ho tam má, je spokojená. A zpívá to moc začině a spokojeně, víš co? No mě jí závidí.
To je zajímavý. To je zajímavý, že teď mě to nechce kiknout za to, že mám vyplý světla. To kikuje jenom na silnici nebo to. Když se kličky já to jedu. A nic. To jo, až když jsem jel na silnici. Jak jsi říkal tu díru, kam to vezeš? Katan záru. Tak se prdé světla. Katania, jo? Katan záru. Je to hned tady pod tím, pod tarantulou. To ani ne tarantula, ale já mám do Katania. To je dole úplně. No, tak klidně. A jo, teď už to taky po mně chce, já si ti. I co je to za kokotr? Já. A ty ne. Ale jo. Jsem velký černý. Kvůli jedný blbý zakázce já musím objíždět celý areál. Skočili by mi na hrb, jo. No, ale rozjek se, šino. Hej, tak když chcete dát zpátečku, tak musíte dvakrát šlapnout na pedál. No. No, jednou kliknu na šipku. A já zařadím zpátečku. Já klikám na myšku, a ne na šipku. A když vás teda spí, tak klikat nemůžu. Chudák jste. No, to automaně neví. Na půl noc. No tak to jo, tam. Stejně se mnou nemluví. Takže tak. To je jedno. No do prděle. A to dále miluju, tyjo. Co zase jdu na plnou stranu. Ale, co jsi udělal, že s tebou nemluví? Já? No. Nemám rád její mámu. No. Já jí furt říkám, že teď si říjte k nají mámu. No, tak takhle to většinou bývá, ne? No, tak my se nemáme rádi, jak si jí mám, tak si jí sejdrou. Tchyně. No, víš co, tchyně, uzený, nějak jsou studený, ale radši to uzený než tchyně. Tak kde vás najdu? A proč nejí sestru, to jdu samý, ne? Jo. Tak to musím nějak sjet, ty vole. Kurník šopa, proč mi to odvádí? Tam, kam nechci. Já se mě musím přenastavit navigaci. Asi jo. No to je jasný, že mě to vede přes ten skup prchel. Tak jo, za chvilinku jsem u vás a potom musím objíždět celý do kolečka. Kdyby se sportu do servisu, tak seš tady kouše. Že mi to nenapadlo hned, ty. Tak, teď vás ještě všichni najít. Aha, vy jste na druhé straně. Hmm.
Dobrý chlapku se za váma ženou. Jsem kousek od vás. Doufám. No. A jste... Jo. Tak můžem vyjet, ne? Jo. Galiku, pojď, nebo tě vezmu. Ano. Třeba když tak koukám, tak... Tady toho Sparkyho někud znám asi. Sparkyho? To těžko. No ty jsi ten Jirka... Nějak naplná. Neříkej to. Nechci, aby každý to věděl hned. Víš nějakou vypni stream. Ne, víš nějakou stojí, my sedíme, jo. Já jsem myslel, že jsi to ty skrně, jsem si psal o tom, že se mi v jedné nejmenované skupině nějak nezdá to jedno pravidlo. Jaký ty máš jméno příjmení? No, ale ti to dojde. Když jsem tam psal něco o tom, že nechápu pravidlo, proč se u obrázku ze SUPL musí psát SUPL. No, a teď to víš, a moc dobře to víš, protože jsi psali. No. To je jedno, já si tvoje příjmení zjistím, neboj se. Pak jeho komentuju na MPčku jednou tolik. Je. Ale ano, já jsem ten admin z ETS 2 MPSP. Koukám na to. Já jsem říkal, že ze Sali tam je nejvíc adminů. Tak je tam pět. Tam jsou skoro všichni. No ne, je tam pět, no. Já je teda Kajda, tady Miša. Vítka. Jsme čtyři a Romča, Roman. Jo. No. A Gitka je majitel té skupiny, ne? No právě, Karel je zakladatel, no my jsme už všichni admini a Roman je tyto nově moderátor. Roman? Jo, proto jsi na něj ptal? No. Aha. Protože jsem viděl, že je aktivní, když podávám. Já celou dobu brzdím, tyjo. Vidíš, já celou dobu jsem brzdil. Tady se říká, že mě přijde, když uhnu. Nebo ty si uhnul taky za mnou. Já jsem uhejbal. Aha, tak to bude tím, no. Protože já jsem odskočil, tak jsem ještě uhnul, abys mě mohl předjet. A ty si asi uhnul taky, asi já jsem uhejbal do protisněnu, no. To bylo jediný štěstí pro moji skány, protože jinak bych měl rozsekanou stejně jako vy. Já nejsem rozsekaný. To si kurňa děláš, prdel, co to bylo? Já nemám ani 1%. Já jo. A z ničeho nic. Skány je nějaká tlustá, musí zhubnout. No fakt, že jo, to je moc tlustá, musí zhubnout. Zajedlo, že je nejbližší město, mě sehal motor. Ty vole, on už jsme teďka viděli. 200 kiláků. Aha. Tak budu počítat, kolik tam je srže motor. Mě horší je, že si nemůžu jít zapálit z nervu. Mě rošli cigára, ty vole, budu kupat až ráno. Já, to já můžu. Ty vole, ale... Já, ale teď to je vybitý, no, takže nemůžu vlastně. Ty kouříš elektriku? No. Vidíš to? Používaj elektriku, jak se s ní kouří? Ale taková menší rada. Nejezdíte před ten kláčovně. To se většinou nejezdí. Já ti říkám, že to je ďábel. Ne, on jezdí klasu. Ty máš stečený čmáč stejně jako já před pár vteřinama. No, já to víš, já jsem... Takhle, já jsem čuměl do mobilu na poslední chvíli, jsem si všiml toho krocháče, už jsem nebyl schopný zabrzit, tak jsem to radši přelít a trochu... Tak jsem odletěl, no. Já už vidím, kolik vyinkasuju, tyjo. Ale... 5 korun, protože mám 11% poškozený návěs.
ale jenom 85% na tahači. Dobrý, já mám 28 na štěstí, no. No tak když Deja, Miša, jak se furt chcete seznamovat, tak si dáváte čelička. Já doufám, že tam aspoň dojedu, než mi to kýkne. To bylo... To je většině hodá, na čelíčko a pak mám to zpřed vyplce. A mě se bez kafe bude vyrát trička, to je špatný. Kovně? Jo. Rovně, jo, pojď do mě. Kam to jedeš? Necháš to skinu na pokoji? No vidíš to? Je vidět, že to je čet, neby všechno krát normálně. To víš, ty černý, jo. Kradu každý dělo ze celý. No říkal Čech, ne černý, vole. No. Já jsem ještě horší. Jsi žlutej, vi? Ne, malej žlutej nejsem. Já neřík malej, já neřík žlutej s malým. A to tak většinou bývá prostě. To jinak nejde. Malej žlutej s malým, jo. To je dobrý. No, tak jak jako žlutej s velkým to nejde. No, každý žlutej je s velkým. Nic jmenem na začátku jména. No. To je takový rasismus tady, tyjo. Neblikej. No, já můžu mluvit. Neblikej, jak cítne mu to. Doufám, že to ten mulťák má tak dobře udělaný, že se mi to do 15 sekund nastartuje vždycky. Ne. Mě to posledně kýklo. Já nemůžu nalgit kamion, že se 50-56%. Hej, Michale, máš tady tester? Ne. Já, že ten přinohy je jak ožralej, víš? No, to on furt je ožralej, vole. On furt kostá pivisko, vole. Ty vole, co děláš? Jak ty? Já jsem svetovaný, brzdí. Já myslím si, ale... že ty bys potřeboval ten tester, vole. Ale... Já ne, ale já mu... Já jsem se tady, když přednou kličkoval, víš, já mu nejla prdel. Moc blízko. Oh, žiju. A po mně i přede mě. Ale jak ty jsi přišel na to, že piju? No to jsem věděl, jak jsi kličkoval. Díky tomu jsem přibrzdil a zase jsem se. No, ono to je... Ono to má takovou hnědou barvu. Já ti furt říkám, že mícháš lejna a říkáš to polívka. A já nemůžu startovat. Dobrý. A spíš to vypadá jak nějaký vole. No jo, to je rusák, je to vidět. Je vypil všechno, co se pálí. No, vodku nepiju, já piju tu whisky. Já jsem myslel, že pí whisky nejvíc. No, tu amorku začít teda. Ty vole, až na druhý start, na druhý pozici. A je, asi bude kick. Tak zastav. Nebo odbočuje. Jo, už tě to vykoplo. Jo, odbočujem. Dobrý. Ty vole, 32 km před cílem. Tak počkejte, já už si půjdu. No, nebo ono je fakt, že já to můžu dojet a můžu to rovnou ukončit, když půjdu chrát. Jo, aha. Budeš chrápat? No, ale když... Kam vyjedete do toho Catania, že jo? Jo, no, protože mi to tady navádí jako od Sasa přes hromadu křižovatek zpátky. No, teďka jeď furt po téhle silnici. No jinak ani nemůžu, no. No, to je fakt. Motor se lhal. Počkej, prosvěďte ty si let rovně, vole. Ne, to nejde u mě rovně.
Jak to? Protože já nevidím a po ní jste jako jezdil motor. Aha. Zkus se portnout do toho, jestli ti to portne do toho... Katalonu. Jo, to by mu to muselo... Mě to ani nebrzdí, tyjo. To by tě mohl portnout do toho, kam jedu já. Canzaro. No. Dobrý, to mi to portlo, tak uvidím, jak daleko to mám na svoji vykládku. Kilometrů. Mám na to počítat, kde? Nevím, já tam budu vykládat. A za kolik kilometrů? Za jak vlastně dorazíš? Teďka jdu vykládat hned. Jo. A já tam musím se tam pohrnout a pak ještě... Hned jsem tady. Jo, děj si to kafe. Jo, ty mi řekli, že z 85% mám už ten hra startu. No dobrý, no. Tak já to tady vyhodím takhle. Pravná, pravná, pravná. Vím, že tam nehraješ zase ty pěkný písničky jako minule. Ještě jednou? Takový ty pěkný písničky, co hrál. No to je konec se smilagnul. Takový ty pěkný písničky, co ti hrály minule. Ježiš, já nevím, kdy to byl. Jo, ty český? Jo, pěkný. Crazy, kde jste? Co já dělám na pasovaný vesky? Hele... Já tady tam tím směrem nemám žádnou zakázku. No tak supportuj. Tady. Ale proč mě furt na, hlavně taky navigace píše, načítám trasu. Parma, ty vole, to je až nahoře. Neapol. Messina mám. To moc daleko nemám teda. Byla San Gio. Tak si dělal srandu nebo co? Už. Ježiš, 45 km pro to. Kam? A ty máš se zara do toho Catania. Jo. Tak se proto stavíme v tom aci. Já se zajdu opravit. Kde je ten servis? Kámo. Tak to je dobrý, jsem našel takový kartu. Já si musím restartovat hru a Google taky. On tak na zítra bych mohl ještě asi. Já doufám, že zítra bude čas. Se bude čas, tak zítra přijdu taky. A to asi nenajezím za zítra 8000, co? Nebo tak 7 to dáš, klidu. My jsme za jednu noc mákli přes 6 tisíc, no za 6 hodin. A tak to bylo dobrý, abych, když jako jsem omluvený, ale abych tak 10 aspoň najel. Nebo aspoň přibližně 10, zaokrouhlím to, takže jde. Takže ale tak co teď? Je ta barva dobrá? Ne.
5 plus se dá zaokrouhlit na 10, ne? Mišáku, co myslíš? To barva. Počkej, no. To, ty vidíš, co mám na skále, jdeš? Tu bílou barvu. Aha, tak to nevíš. A tam mám a co ty tam španělskou dámu. Myslím, že španělskou. No, to jsem si chtěl koupit, ale... Máš španělské vlajky, ne? No, skin. No tak to já nemám, já nemám to na všechny země. Jo, že jsem si chtěl koupit, ale nějak nesmí nezbyt, že? Takže to je dobrá, no. Španělská. Tak to, na tu skanu to koupíme. Jo, ono má jakoby šaty a ty jsou až na to bočníci. Tak udělej fotku, ne? No, můžu, no. Jo, až se naslintáme taky. Počkej, kde kdy jsou slavy na stíně? Do kdy? To už je chodně. Aha, škoda. Máte nějaké slavy, ne? Paran... Ale katány já mám. Parada. Jdu pro pásky. A kde jste vy dva? V servisu. 250 kg od tebe. Fíka. Jedeš na druhou stranu. Jedná, no, jdu pro zakázku. Tak to se domrknul. Ham. Tak to je pěkný. Je? No, to vypadá dobře. To černé, černo-červená víl. To bych nebral. No tak ty bys si bral každou sukni, vej? Přiznej se. Já se víš, no. Myslím, že bys ho předběhl, vole. A, by měl smůžu. To ne, já už sukně to nelovím. Já mám dvě sukně doma, to mi stačí. Já jsou dvě. No dcera a stará. To takhle. Tak to potom jel. Já jsem si myslel, že Tarule a její sestra. To si uho. To by se radši uříznul. Já to mám trošičku... Budu open sex, jo. No, já to mám světlejší, já nevím teda. Ale to stejný, já je to vyřeším. Jo, počkej, vy řešíte barvu na kamion. Ale tak se... Já nemluvím barvu najméně, to salitrám. Já mám stejný. A ty máš světlo... No a každý má natáčí, no jako. Já mám furt to samé, to mám uložený. No já mám uložený ten, co mám... Ten, co je z návěsu. No. Takže že ty máš jiný, když já mám z návěsu uložený takovýhle no, asi díky. No, že máš návěsu, protože jeden byl si těžší. Perno. Tak nic jdem. Perno. Jo, já čekám. Já to ještě rozmála přes benzínku. Jak? Já to... Počkej, ty jdeš bez návěsu. No protože to nabírám za 45 km. Tak já jdu za tebou. Tak se chci razit dopředu a mě to začít souhlas. To je vážně. To mi neříkej, že v té hře jde blbě zařadit. Na automat. Uch, ví, já do Itálie už s váma chlap jezdit nebudu. Ty seš vodnej. Co dobře děláš. Musíš jo, Itálii s DAFem, se skáný, ne. Ty vole, to je velký rozdíl. No to jo, protože já mám DAF maličko, ale to skáný, ne ještě. To si musíš naučit. Co? Jsem na čárách. Tak si dej lineu. Jo, tak si. Hele, skoč na palmu, utrhni kokos, dáme si píčko. Koko? Stůj ty hajzli jeden. Jaký píčko? Ne, to jsem neřekl, řekl ty. A co jsi řekl ty? Já jsem řekl mlíčko. Aha,
Ale řek píčko. Prostě řek ty. No, řek jsem to, no, protože jsem ti to rozuměl. Já rozumím všemu. Ale kruháč ne na prasáka, jo? Kruháč na ďáblíka. Na ďáblíka. Jo, na ďáblíka. To je tak, že na ďáblíka, tak, takže to je, že pojedeš přímo a nabereš ten strom, když tam bude nějaký. Jo. To mi jako připomíná, no. Jeden z těch mladších, jak se no, se tady prvé rozjel do kruháče, myslel si, že ho přejede a chytil tam strom. Já když jsem začínal, tak jsem mě právě chtěl chytit značku uprostřed kruháče. Já vím, jak je v tom, ve Francii, my jsme tam tudy jeli předtím. Takže tam je takový ten jeden kruháč a uprostřed je baráček a jsou tam plný cesty k tomu. Tak já prvé jsem jel a říkám, ty vole, ta cesta vede rovně nebo tady? Tak jsem tak zastavil před tím kruháčem a říkal, ale se to dá projet zase rovně, tak jsem to projel. Pak jsem na tu samou cestu zpátky, tak ve 150, že jsem vlít na tu cestu, prolít jsem to a pak a jenom jsem si nevšiml, že protože bylo tam prostě to víno, nebo co tam je. Tam jsem si nevšiml, že bylo mi to překrývalo, že tam jede tahat, že jo. Já jsem si nevšiml, že tam jede tahat, čeká v plný rychlosti přes prostředek toho a pak jsem ho tam napálil, no. To nemělo moc radost. Já si říkám, ne, do jaký prdeli to jedeme, a pak jsem si vzpomněl, jo, Míšák nemá zakázku. No. Dobře jsem řízl zatáčku. A teď on, kde mám návěs? Se ti utrhlo, ne? Ne, už jsem celý, že jsem se ho nechal v tom, ne. Že když řízl zatáčku, mám návěs, tak většinou jdu na bok. A teď najednou nic, si říkám zatraceně. Tak, a teď jak my se tady otočíme? Ale ty se asi portujeme do servisu, ne? Víc nás to motá kam si zpátky zase. No, ale a no, do ne, servisu asi ne. Ne, jedem. Tak jeď. No, jasně. Když mu tam stojíš. Když mě projedeš. Takhle když vyjíždíš, tak jenom collision. Ne, co uvej. Já třeba nemůžu, ale přijde taky nemůžu. Tak co mat už můžeš? Pomalu. Dobrý. Já mám to dopnul, by by rostl to, nebo zprostej. Tak, a teď to na Peridos. No, jen tak, to bylo fout. A kdyby to je, to nekolizní. Když jsem to musel zkoušet, tak je. A jsem za váma. Otočím se jak starý český kamionňa na pleku. Měl jsem malá jedna očina na tom ETS-2, MPSP. Tam děcka se dohadujou, co je lepší značka táče, ne? Mm. A já jsem napsal Tatra 815. A ona, tak to kecáš, protože Tatra 815 nemá, není táč. A pen, tak to kecáš ty a ona, tak to musím vědět, ne, když jezdím na kamione. Já jí tam dal fotku 815 táče a říkám, a tohle je co? To jsem vykouzl, to jsem si vycucal z prstu, ne? Hello, ty kdo už nekomentovala. Ahoj. Hello. Ahoj, já nevím, kdo to je, ale... Já jsem Zdeňka přítelkyně. To je Zdena. Ale Myšáku, ty vole, hrmě. To je Zdena, víš tady to. Já jsem mohl, taky jsem mohl říct Zdena, ale... Ty už jsi Zdena. Nechte mě bejt. Ne, vlastně mám prvé náhodou, když jsme byli s Kešákem ještě. Je to možný, no? Ale chlapi, přiznejte se, on s váma jel Kajda. Karel? Jo. Kdy? Takže já jsem s ním ještě nikdy mulťák nejel, víš? On nejezdí moc.
a mu to vždycky trvá. A konvoje občas jede, ale no. To mě se jíří, já jsem se chtěl hlavně, aby si zajezdil s Karlem. A on nejezdí, tyjo. No musíš ukecat, no, někdy. Jo, tak to je, jak pěkná lůdra, tyjo. Doslova do písmena. To je nadlidský úkol. Ukecat Karla, byl pečko. No a pak si ještě dlouho počkáš, vole. Než se nachystá, nebo co. Nebo musíš ty za ním, tak? Já jsem se úplně díval, když jsem jezdil American Trucky, jedu si tak mulťák, nejdřív jsem potkal Jardu a pak po chvilce jsem potkal asi o 200 kiláků dál Káju. Že jel sám na mulťáku. A to bylo tak jednou jedinkrát a to bylo to, že se potom asi hodinu potom měl jet nějaký konvoj, který on se chtěl zúčastnit, tak se připravoval na konvoj. Kaťo, co tak pozdě? Já jsem takhle přišla z práce. Aha. Jinak natáčím, jo? Okej, já ještě nejedu, ale ještě plač. Prý ani nepojede. Já pojedu, já už to zapínám. No dneska už asi ne. To jsme na to. Jo, ale přiznej se, co to máš v té puse, já vím, že na to není. To zní blbě, ale mám tam rohlík. Jo, každý to říká jinak. Jirko. Mám rohlík s vajíčnou pomazánkou, kterou jsem dostala z práci. To jsem zase naběhla. To jsem zase naběhla. Rohlík s vajíčnou. To víš, že tady je starý kanální spárky, tak se naběhne vždycky. Starý kanální. To jo, no, to se ješ kanální, ty. To ty píš, ani nevíš, jaký. Já přemýšlím, jestli nemám jí náhodou spát. No. Ne, to už jsem neudělala. To jsem vůbec lezla. Ne, už mlčím. Já si dělám prdel. To nejde, aby si mlčil. No, přesně, to bych řekl. No, tyjo, nevím, čo tam troubu. To na minutu. Ani minutu. Tady tu zatáčku nesnáším, protože vždycky vyjedu na benzín. Kde jste? Jestli chceš, protni se do Katánie, my tam dojedem. Trojka, dvojka, jednička. Pětka. E55. Napseš ty, vej. Jo, už mám tady dvě barový ty. dobře ty. Kětce na malování. A nebo se portní do, jestli tam je garáž Villa San Giovanni. Kdyže? Ne, v Messině až. Nebo tady, tady si myslím, že není. Že až v Messině. No tak možná bude asi jednodušší tu Katánii. Jo, Katánie, a my tam za to přijedeme. Na návštěvu. A jedete kudy? Nebo kam jedete takhle? Do Katánie. Dole, nahoru, doprava, doleva a pak kolem dokola, víš? Hele, víte moc dobře, jak já to myslím. No, tak teď, jak jedeme? Teď jedu doprava. A trošku rovně. Pohadky. A teď se vezu vodidle. Dobře, že tak. Kecám, já to vykličkoval. No, ale návěst je rozsrkaný. Kecáš. 18%. Dobře, že tak. Aha. Mě je ukradený návěst. Ale co to tam couvá? Pane, rovně. Jaká červená. Ty jste nemohli, že rovně se nedá. Já jsem se, že zatočíš a já jsem to vzal ještě protisměrem, vole. Můžete mi říct. No. Proč jsem to otevřela ETSK, proč mám mana? Protože mám man? Protože man je do mulťáku. Do mulťáku máme Dav, Skánie a man. Nově. To ti neřeš Zenda. A já mám jezdit jako manem, jo? Jo. Nemusíš. No. V životě nejela. Já nevím, jak se to přendává, já nechci mana. No, nevíš, jak třeba jsi... tak nejrychleji zmáčni G. A máš tam garáže, že? G, počkej, G. G jako Gusta. No, a dole máš zpráva tahačů. Jo. No a najdi si tam tu toho Dafika třeba nebo co.
A vlevo na boku máš tam jezdit s ním, vylepšit a takový. Jo, už to mám. Jo. Já se radši muská, ne. Ty už jezdíš za finem. Ale tak jako jo, no já nevím, přemýšlím, dál se nebo Scania. Když je Scania povolená, tak kde je Scania, ne? Ale ty jsme, tady v tom Messina je garáž. No. No, přijde, tak jako... Přijde, jsme se garáž, ne? Co jako? Ne, že když se portne do toho Katánie, tak si stihne něco naložit, že jo? A my taky budeme nakládat. Jo. Takže se portnout, jo? Spíš mi budeme vykládat. Jestli já mám tam garáž. No já už nekládat. No Káťa to asi po dnešku asi neví víc, pokud se spolu nebavili. Co bych měl vědět? No, tak jako... No, jakože Zenda od nás chtěl utíct a utek, se vrátil. Počkej, to nechápu. Počkej, já vypnu stream. Utek a pak...